Baby, can you see the snow? Whatever you want, boy, I need to know if I'm on your mind, like you stay in mind. 'Cause Christmas ain't the same here without you. Just another mistletoe that I can't stand, 'cause I'm on my own by the fireside. I'm so cold inside. 'Cause Christmas ain't the same here without you, baby. Putting up my Christmas lights, and I was looking out the window and I saw that winter wonderland so bright. And something got me out my mood, and I was wondering if you and I would ever just together. 'Cause when you're with me, my love is all for you. Baby, do you want me? Baby, do you need me? I'm thinking I know. Baby, can you see the snow? Whatever you want, boy, I need to know if I'm on your mind, like you stay in mind. 'Cause Christmas ain't the same here without you. Just another mistletoe that I can't stand, 'cause I'm on my own by the fireside. I'm so cold inside. 'Cause Christmas ain't the same here without you, baby. It was the night before I knew I wouldn't spend all day with you. 'Cause I didn't have you here in my arms. Santa, can you make my wish come true? 'Cause I don't want in the season made for two. So come and keep me warm tonight, 'cause it's gonna be a cold one without you. Tell me if you want me. I wanna be your baby. I gotta know. Baby, can you see the snow? Whoever you are, boy, I need to know if I'm on your mind, like you stay in mind. 'Cause Christmas ain't the same here without you. Just another mistletoe that I can't stand, 'cause I'm on my own by the fireside. I'm so cold inside. 'Cause Christmas ain't the same here without you, baby. Baby, can you see the snow? Whatever you want, boy, I need to know if I'm on your mind, like you stay in mind. 'Cause Christmas ain't the same here without you. Just another mistletoe that I can't stand, 'cause I'm on my own by the fireside. I'm so cold inside. 'Cause Christmas ain't the same here without you, baby. Putting up my Christmas lights, and I was looking out the window and I saw that winter wonderland so bright. And something got me out my mood, and I was wondering if you and I would ever just together. 'Cause when you're with me, my love is all for you. Tell me, do you want me? Baby,
I'm on your mind, like you stay in mine. Cause Christmas ain't the same year without you. Just another mistletoe that I can't stand. Cause I'm on my own by the fireside. I'm so cold inside. Cause Christmas ain't the same year without you, baby. It was the night before I knew I wouldn't spend all day with you. Cause I didn't have you here in my arms. Santa, can you make my wish come true? Cause I don't wanna be alone in the season made for two. So come and keep me warm tonight. Cause it's gonna be a cold one without you. Tell me if you want me. I wanna be your baby. I gotta know. Baby, can you see the snow? Wherever you are, boy, I need to know if I'm on your mind, like you stay in mine. Cause Christmas ain't the same year without you. Just another mistletoe that I can't stand. Cause I'm on my own by the fireside. I'm so cold inside. Cause Christmas ain't the same year without you, baby. Krásné Vánoce! Krásné Vánoce vám všem! Zdravíčko, zdravíčko, zdravíčko! Moc, moc, moc vás tady vítám a vítám tady hlavně Koubese, Mahonyho, Dostyho, Nixinku, Čičina, Mikinu, Štěpánku, Honzíka, Aprejse, Smetáka, Maja a Majo, Dílnu Umnicha, Rejkaru, Toxinku, RMK, Liega a Edgara. Čau, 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 čau! Tak ještě jednou teda šťastné a veselé Vánoce. Doufám, že jste se dobře vyspali, doufám, že nejste protivný na vánoční večer a den a tak dále, to by bylo na prč, jo. To triko je boží, ale tomu sněholáky za tebou nějak nevěřím. No hlavně koukej, jo, já to musím vytáhnout, aby byl vidět ten čumák, jo. Tak jako jsem lehká žena, Ježíšmarja.
Jsem malá žena a trikuje mi dlouho, ale to zvládnem. Dobrý vánoční den i vám. Mám si tady nasadit ouška a potřebuji jedno velký, rychlý hlasování do chatu. Napište jedničku, jestli si mám nasadit ouška a dvojku, jestli si mám nasadit vánoční čepici. Takže jedničko ouška a dvojka čapka, ať vím, o co go. Tomu se tobě taky šťastné a veselé Vánoce a hlavně krásný nový rok, ale to si ještě popřejeme k tomu novému roku, to je úplně jasný. Tak jedničky ouška a dvojka čepička, ať vím, co si mám jako vyparádit na tu hlavu, že jo? Eruko, Hovlingo, Tome, Dýmko, Helianko, krásné ráno, doufám, že opravdu jste všichni vánočně pozitivně a hezké naladění. Doufám, že ano. Já mám pořádný kruje pod očima, protože na mě to bylo moc brzo, ale v pohodě. Naseď si oboje čapku a pak uši na ní, jo, ještě k tomu sluchátka, no tak to by to teda dopadlo. 45% ouška, 50% čapka, je mně to úplně jasný, tak tady nasadíme pořádnou vánoční čepičku. Nifredile, krásné Vánoce, krásné ráno, ahoj. Moje nejhezčí Vánoce byly, když mi bylo 5, protože jsem dostala panenku, ale nejspíše tyhle, protože to s tebou jsou super. Ježiš Štěpánko, děkuju, ty jsi úplný zlato, ale Vánoce to není o mě, Vánoce to je o vás a o té rodině, anebo o té pohodě, pokud teda slavíte Vánoce sami, že jo? Ráno mě příjemně probudila toxinka, já jsem koukala na Discord, že tě tam pěkně linkla a asi tě to pěkně probralo. Takže teda jako, tak jo, tak vánoční čepičku takhle nasadíme, jakože hou, že jo, to je jasný, to musí být. Takže máme tady otázku dnešního dne, jenom ještě než se rozjedu a než tě ta pusa začne úplně brutálně povídat, tak dneska tady budeme tak nějak do těch 12, protože mě maminka přivezla vánoční polívku, mám tady dokonce ten domácí bramborový salát, takže ten kupovaný odložím do lednice a dám se ho když tak až večer a na tu 12 bychom si měli dát nějaký pořádný oběd, jo? Takže do 12 tady budeme dneska určitě. A otázku teďka, co bychom měli na dopoledne, je právě jako vzpomínat se na nějaký ty nejkrásnější Vánoce, které jsme měli. Ty moje byly takový ty, když jsem byla dítě, když jsem byla malá veverka, takže určitě se když tak rozpomínám i já, pokud přispějete taky s nějakou tematickou odpovědí. Pohoda, si děláte srandu s rodinou a pohoda, haha, to bych fakt chtěl vidět. Hele Liegu, já si pamatuju Vánoce u babičky a to bylo vždycky stres, brek, hádky, ale nakonec se všichni objali pod tím vánočním stromečkem a dopadlo to dobře. Takže asi nějak tak jako taková ta pohoda s rodinou. Naprosto vím a pamatuju si, o čem mluvíš. Naprosto si to pamatuju. Prochy, hardkoholiku, to doraž večer, s tím nikem tady zapadneš. Krásný ráno vám všem. Otázka dne od Nixie. Nemám ráda Vánoce od toby, co děda umřel. Jasně, ale jsem ráda, že je to jediný den v roce, kdy se naši nehádají, ale měla jsem radši ty Vánoce s dědou, když jsem byla malá. Je mi to úplně, ale úplně jasný. Já taky strašně vzpomínám na ty, který tady s náma už třeba nejsou a tak dále. Naprosto chápu. A to, jak říkáš, prostě to s těma hádkama, já si myslím, že to je naprosto normální. Neuvidíš prasátko, no hardkoholiku, ale já nemusím, já už ho vidím. By se mohla připravit nějaký prasátko, že jo, nějaký jako na pozadí, aby se nám tady hejbalo. Aby bylo zlatý, ty jo, zkusím to promyslet. Ahoj, ty máš ale tričko, to není moc na Evu, jinak krásné Vánoce. Prochy, tak jak jinak, že jo? Hardkoholiku, děkuji ti strašně moc za follow, vítej tady mezi náma a ještě jednou teda krásné Vánoce a chat, přivítej to tady mezi nás. Hardkoholika, prosím. Dobrá, tak jo. A pokec na Adama, moment, můžeme. No tak jestli je někdo z vás na Adama, tak naprosto v pohodě, já se zlobit nebudu, stejně nic neuvidím, takže pohodička. Terko, Revolverko, Elastrelko, krásné ráno holky, ahoj. Nejhezčí Vánoce jsem měl, když jsem dostal kolo a mnoho dalšího. Já si myslím, že takový vánoční dárek jako kolo, to si pamatujeme úplně každý z nás, to je jasný. Jo, moje první kolo bylo modrý a bylo tak trochu klučičí, ale měla jsem ho strašně ráda. Angel.cz, děkuji ti za follow a vítej tady mezi náma, ahoj, krásné ráno, hoďte mi taky nějaký další ahoj, prosím, tady pro Angel, prosím. Jakože, jak to, že máš dneska hrubší hlas, po streamu si dorazila láhev, já jsem ještě rozespala, Dýmko, a já se rozkecám
A bude to lepší a lepší, ale trošku mě bolí v krku. A hlavně já, když jsem rozespala, tak mám takový hrubokej hlas. Jestli bych se mohla napít, jo? Jo, to bych asi mohla. Hello, veselé Vánoce a dobré ráno, Terko, tobě taky. Samozřejmě tobě taky. Dane, taky krásné Vánoce, krásné. Hlavně tu pohodu, hlavně žádný ty hádky a tak, že jo? Jednoduchá prasata, dnes uvidíš všude hlava v salátu. Jo, a to je pravda, nějakou pořádnou šumčičku, hej, na tom něco bude, vidíš to, tak jako prdíme na zlatý prasátko a dáme si pořádně do nosu. A já jsem se tady dokonce teďka připravila pár mandarinek, tak tady u vás budu malinko, malinko uždipovat. Moje nejhezčí Vánoce byly s mojí poslední přítelkyní, jako překvápko mi dala pod stromeček sebe jako dárek, takže měla na sobě velkou červenou mašli. Jako, umím si to představit a tvojí přítelkyně se představuju jako malou vnadnou černovlásku. Nevím proč, ale nějak mi k tobě prostě sedí taková slečna. Vítám workoholiku, ježíši workoholiky, ne, hele, já dneska už pracovat prostě, no asi budu, no, to je jedno. To jídlo není dobrý nápad, já budu jíst a nebudu mluvit, to je nějaký divný, když je tady ticho. Jsem si prý vstala, Ela Strelko, já taky. Kdybych dneska nenaplánovala takhle ten ranní stream, tak teďka ještě chrním, ale dobrý, já si myslím, že je to potřeba tak nějak malinko, aby jsme se venko nabudili a probudili a tak, že jo. Takže nějaká odpověď, co pak to tady máme? Házím ahoj pro Angel, děkuji, Nixinko. Moje bicykle jsou vždy len chlapčenské, ale tak jako na tom není špatného, ale je pravda, že když máš pánský kolo, tak ten rám tam občas trošičku jako trochu to bolí. Narratore, krásné ráno, zdravíčko, zdravíčko. Já mám krásnou vzpomínku, seděl jsem tenkrát u stolu, koukám z okna a viděl jsem tam něco jako Ježíška, jak sviští po nebi. Myslím si, co chceš, ale je to pravda. Hele Mahony, já tomu věřím. A právě když jsem byla ještě malá a bylo to v době, kdy jsem si říkala, že už jako asi bych jako měla přestat věřit na Ježíška, tak jsem na něj věřila stejně a jako ve své podstatě je fajn na něco věřit i teď, když jsme dospělí. A právě někdo z příbuzných lítal u babičky po zahradě s nějakou svítilnou nebo s nějakou svíčkou. A já jsem si vždycky takhle byla nalepená na tom okně a vždycky jsem úplně říkala. Říkám, je Ježíšek, už aby přišel k nám. A úplně pamatuju si to jako včera, takže naprosto chápu. A je to pravda pravdoucí. No malá byla, ale to ostatní si minula, ale mašličku kolem krku měla. Tak aspoň tu mašličku kolem krku, jo. Já jsem čekala, že bude mít takovou tu velikánskou mašli kolem celého nahého těla nebo tak něco. Narratore, krásné Vánoce. Přesně, moje nejkrásnější Vánoce jsou pokaždé s mojí rodinou. Já si myslím, že dokud prostě bydlíte s rodičema, nebo dokud se nějak fakt pravidelně často navštěvujete, tak je fajn být takhle s někým. To je super. Future, krásné ráno, krásné a šťastné veselé Vánoce. Ahoj, ahoj. Ráda bych udělala vánočního Denise, ale dala jsem svému psovi mašličku kolem krku, ale ne, on ji nechce. Nixi, vždycky, když dáme mašličku kolem krku našim hafanům, tak oni se strašně jakoby jdou na záda a úplně jako brutálně se tam vrtějí a tak dále a chtějí si tu mašličku strašně moc stáhnout ze sebe. Takže myslím si, že jako ne každý pes vánoční mašličku úplně jako dá. Takže se na to vyprdni, netrap ho, dej mu za mě velkou, velkou vánoční pusy, jo, ono to bude dobrý i tak. Moje nejkrásnější Vánoce jsou, když se toho všichni dožijeme a bejval ke kamarádi a tak dál a jsou tak trochu v pohodě. Jo. A víš co, hlavně tohle je takovej ten den v roce, kdyby jsme měli všechno hodit za hlavu a prostě to jenom nechat plynout, dát si nějaký ten vaječňák a jenom tak prostě odpočívat. Pohoda, klídek, tabáček. Trollmene, ahoj, krásné Vánoce a ahoj Sobíčku. Ahoj Sobíčku, krásné ráno, krásné Vánoce i tobě. Čete, dělám stromek a jsem tu. No tak to je super, to je super. A když děláš ten stromek, tak to je pecka. Určitě nám ho pak hoď na Discord. A já si tady takhle trochu naliju nějakého toho vánočního moštu, ale úplně jako malinko, jo? Tak vteřinku. Ahojky, přeji ti krásný štědrý den plný pohody. Máťo, tobě taky. Zdravíčko a ahoj. Vteřinku, já si něco malého připravím. Hádejte, co si tady nalívám, jo? Je to vánoční, je to strašně dobrý a určitě
že se tady k vám takhle malinko, jenom jednoho malého panáčka na to ráno, nebudem to přehánět, je dopoledne, ale když Maria říkám hádejte, už jsem to tady ukázala, šmankote, šmankote. Takže Máťo, tobě taky krásné Vánoce. U nás, keď jsme se přestěhovali, tak na Vánoce jsme išli k babke a keď jsme išli domů, bylo pod stromečkem dárečky. To je krásný, ale strako, to je právě takovost do těch Vánoc a Ježíška a tak. Nára, tady ty mě úplně čteš myšlenky, já se hnedka napiju. Proto jsem od brzkého rána uklízel. Dýmko, stejně ti doma rodiče řeknou, že máš bordel. Buď úplně v klidu, Ale tak aspoň, že si malinko vysmejčil, že jo? Malinko. Vánoční punč, vaječňák, toxinka uhodla, Máťa taky. Já bych teda zrovna dneska a zrovna po ránu alkohol nesnesl. No tak, Mahony, tak někdo si to užíval večer a někdo si teďka takhle přiťukne. Takže dámy a pánové, na to, že máme ty Vánoce a na tu pohodu. Já si myslím, že Vánoce dělá rodina, tak to tady teďka nemám. Vánoce dělá jídlo, tak to si za chvilku budu dělat a ohřívat, to je jasný. A Vánoce dělá vaječný koňák, anebo griotka od babičky, ale vzhledem k tomu, že griotku od babičky nemám, tak jsem se spokojit s tím vaječňákem, takže na vás. Vaječňák, co jiného, když jsem to říkala včera 10krát, přesně tak, Tomso, máš naprosto pravdu. Lamo 9999, děkuji ti za follow a přeju ti krásné Vánoce a víte tady mezi náma. Zdravíčko. Přidal bych se, ale za chvíli jedu pro babičku, nechci přijít o Vánoce na Vánoce o papíry. Hele, Dýmko, to naprosto chápu. A hele, večer tady, když tak budu, jestli už nebudeš ležet pod vánočním stromečkem, tak se klidně zastav, že jo? I s babičkou. Jenom tak mimochodem, nemáme stůl, bojová zóna po rekonstrukci pořád trvá, tak dneska jíme na zemi. Hele, Nixi. Většina Asiatů jí normálně regulárně na zemi, nebo myslím si, že i Arabové to tak často mají, když se prostě sejde nějaká velká rodina, tak se dá prostě na zem prostírání a sedí se na zemi u nějakého velkého stolu, nebo stolu. Nepotřebuješ stůl, stačí ti podlaha, stačí ti prostě něco, takže pohoda. Autisto, Buláku a Horizone, krásný večer, Ježíš, krásné ráno, už to tady melu, 8:05, Feldo, krásné ráno, čau. Čau i vám. No, já když si takhle vemu, ano, Reikaru, to je v Japonsku nebo v Číně a já si myslím, že právě jako hodně Asiatů to tak taky má, že třeba když jsme byli ve Vietnamu, tak jsme sice jedli u stolu, ale taky pokud by se sešla nějaká velká rodina, tak jsou zvyklí tam normálně si klidně ustlat na zemi a normálně baštit takhle z nějakého toho prostírání. Takže hele, Nixi, máte to stylový. Klidně je na zemi i igelitový ubrus podle mých zkušeností. Přesně tak, Eruko, naprosto stačí. A jako tak, co by ne? Já si myslím, že my tady všichni úplně brutálně a hrozně moc jakoby řešíme nějaký ty velký výzdoby a nějaký ty další věci, ale nějaký dárky, drahý dárky, ale lidi, o tom to není, je to o tom klidu a klidně budeme jíst ze země, Ježiši Mario. Prochy, Fat Pepi, Oto Jane Petře, krásné ráno, krásné Vánoce, ahoj. Těší, jak se těšíte, to je dobrá otázka, potom bychom možná mohli dát do hlasování a já to tady malinko dočtu. Takže neříkejte drahoušci, já se na to těším, ale moje rodina moc ne, má problém i s tím, že jím hulkama. Náhodou, nudle jedině hulkama, Nixi, s těma, s tou rýží je to takový všelijaký, ale nudle jedině hulkama. Slavíno, děkuji ti strašně moc za follow, vítej tady mezi náma a přeju ti krásné Vánoce. Vítej a děkuji. Ahoj, šťastný a veselý, já se večer tak nažeru, dobře, což den nemůže, je to zvyk, takže přes den nebudeš jíst, takže celý den budeš mít hrozný hlad. Hele, koukej, co tady mám, mám tady nějaký dobrý mandarinky. A jak krásně voněj. Nebudu tě trápit. Jo, Fat Pepi, vím, že hodně lidí to tak má, že prostě celý den nejí, ale to já bych nedala, to je škoda. Přece máte připraveno tolik dobrýho jídla. Ty chceš vidět to zlatý prasátko, mě to úplně jasný. Však já nemám ani stromeček, narátore já taky ne, ale mám tady krásnýho, kde ho mám tady? Tady mám krásnýho velkého sněhuláka, já si myslím, že to zvládneme i tak.
Ještě, že jsem u sestry. Takže ségra má stromeček, no vidíš to. No krásný večer, že no buláku, prostě jsem se pěkně přeřekla. Biomene a Ladík Podo, Ladíku, krásné ráno, krásné Vánoce. Ahoj, ahoj, ahoj. Ale jíst bramborový salát a řízek hulkama, to by byla zajímavá variace. No, Jako jestli Nixi zvládneš jíst bramborový salát, asi jo, ten by šel, ten je většinou takový ten hustej s tou majolkou a strašně dobrý. Ale jako řízek hulka má, no tak to dej vědět, to dej vědět. Nemám sliny. Předpopí, promiň, promiň, já musela. Ono, Aziati a Indové nejedou na Vánoce, je to křesťanský, hinduisti jedou normální život. Hele, Ladíku, ale co já si pamatuju, tak ne, že by jakoby jeli, že by měli jako třeba stromečky a tak, ale oslavujou, jdou ven a oslavujou ty Vánoce taky. Takže já bych to úplně jako nehrotila, že to vůbec neslavějí. Cukroví, jo, mňam. Ne, já nemusím, já už ho vidím. Vemirka se změnila dneska na prasátko. Hele, klidně budu dneska dělat i prasátko, já s tím fakt nemám problém. Nemám s tím absolutně problém. Já mám teraz sushi, máš vánoční sushi. Hele, proč ne? Radečku, krásné ráno a šťastné a veselé Vánoce. Ahoj, ahoj. Zabalený dárky splněno, převlíknout se s pyžama teprve udělám. A proč by ses převlíkala s pyžama? Teď to je o tom, stačí až ve 12, ne? Až k obědu. A nebo, no to by asi nebylo to pravý vánoční, jako obědovat v pyžamu, i když to zní jako docela dobrý plán. My máme aljašskou tresku, ne řízek, hele. Já budu klepat za pár hodin řízky, takže já si dám pořádný kuřecí vánoční řízky a nemám s tím problém. Řídek se předem naporcuje. No, Já neumím jíst ani lžící, hele, Biomene, to je v pohodě. Ono, jíst řízek lžící, to taky asi není úplně ideální varianta. Aziati si přivlastnili americký svátky, čili vlastně pokud to není tradiční rodina, tak Vánoce slaví. Naprosto souhlasím s Nixinkou, protože jsem zažila hodně Aziatů, který i měli vánoční stromeček, ale to možná hlavně kvůli turistům, ale venku taky už zdobí, taky už jsou tam žárovičky, svítilníčky a tak jako na pohodu. A hlavně Aziati slaví cokoliv a strašně rádi, takže není vůbec o čem mluvit. Ho, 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 nebo chru, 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 buláku, to je asi chru, chru, chru. Jednou bych chtěl slavit Vánoce v Austrálii. Chtěl bych vědět, jaký to je se opalovat na Vánoce pod vánoční palmou. A prajzi, to nemusíš jenom Austrálie, to můžeš kamkoliv, kde je teplo, ale koronavirus nám to nesmí překazit, čo? To je jediný. Biomene, ty seš Adam nebo Eva? Ty seš Adam nebo Eva, že máš dneska svátek? Pokud máš, Biomene, dneska svátek, tak ti přeju všechno nejlepší k tvému dnešnímu svátku. Doufám, že si je pořádně užiješ a na ten tvůj svátek, teda cink. Čete, cink na Adama. Přitikneme si na Adama, když má dneska ten svátek. Takže na zdraví a pořádně to oslav i spolu s těma Vánocema. Takže na zdravíčko. Tome, Zdenku, želetavé, krásné Vánoce, krásné ráno, želetavé šmarja, to mě ten follow nemůžeš dát, když už jsi tady tak často. Na ty Vánoce. Krásné ráno vám přeju, krásné ráno. Kde máš ouška? Mám čepičku. Tady je čepička. Dneska zase čepičkujeme. Bambulu, obambuluju tě. Je vůbec někdo, komu chutná polevka z kapra? Mně jo. Já mám polívku z kapra ráda a právě to máš jakoby i ty asijské dobroty. Jak máš nějaký vývar, rybí vývar, tak většinou se to rve potom úplně do všechno. Takže rybí vývary nebo polívky kaprový a tak, to já úplně miluju. Úplně. Jaké máš tradice na Vánoce? Hele prochy, já vlastně teďka žádný tradice nemám. Moje tradice bude, že si dám nějaký pořádný jídlo a potom si půjdu lehnout a potom si pustím asi nějakou pohádku. Ještě nevím, jestli si pustím Frozen nebo Popelku nebo něco takového, ale něco si pustím. A Zdenku, jasně. Veselé Vánoce, přesně tak. Nerad se rozhoduji, tak proto budu mít vepřový, kuřecí a rybu a je to, hele Radku, a proč ne, že jo? Proč ne? Proč si nedat trochu do nosu? Když jsou ty Vánoce. V Česku máme ale tradiční rybu nebo rezeň. Já si myslím, že kapra nebo kapří řízek je tady prostě největší tradiční jídlo a já budu mít třeba jako polívku. Mám dovezenou od maminky rybí polívku, tak to si ohřeju hnedka, jak skončíme stream a už se na ní fakt těším.
Právě to setkání a pokec to jo, to jedou. No jo, já si právě taky myslím, Ladíku. Nebo myslím, já to vím. Rigginci, krásné ráno, šťastné a veselé Vánoce. Doufám, že oslavuješ i s dcerkou. A ahoj. Já ještě musím zabalit dárky pro kamarádku. Máme tradici, že se na Štědrý den předáváme dárečky. Tak je rozbalíme pod stromečkem. Máťo, to je krásný. Já jsem se vlastně letos se svýma kamarádkama tak nějak skoro vůbec neviděla. Normálně děláme vždycky nějakou vánoční besídku, ale prostě covid nám všechno zhatil, tak třeba uděláme potom něco jako post Vánoce, post korona, nějakou velkou party. Prosím, neříkej mi Zun. Jo, říkej mi Zun, počkej, Fat Pepi, ty jsi Zun. No já si to nepamatuju. Tak Zune, nechci se zase přejmenovat zpátky. Hele, takhle ti budu furt říkat Pepi, to je jasný. Si o to koleduješ, ho. To není pokec na Adama a Evu, chybí tu zakázané jablko a ty taky nemáš listí v rozkroku. Hele, Nixi, co já mám teďka v rozkroku, to je jenom soukromě a čistě moje věc, jako do toho nikomu nic není, co tam mám. No a nemám tady jablko, ale mám tady aspoň mandarinky, tak hele, uděláme to podle babicových receptů. Ricky, hello, Merry Christmas, čete přivítejte tady Rickyho, dejte Rickymu ahoj a srdíčka do chatu, prosím, Merry Christmas for you, Ricky, thank you so much, we have a Christmas morning in our country, so thank you and thank you for these 5 months in a row, Jesus Christ, thank you. Big kiss for you. And if you take a look on the chat, this everything is for you. So thank you, my love, thank you. Wow, tohle je člověk, který je se mnou úplně od úplného začátku a to ani nemluví česky. Wow. Pika, Pikachu, děkuju za pika moc. Dobrá, nás chtějí zavřít už ve středu, ale my Primulu a tříhodinovýho chceme zavřít už v pondělí. Nic nezavírejme Ježkovi v oči. Dobrá, polívka je dobrá, jen si nesmíš představit, jak se to vařilo a všechno, co v tom plave. Hele, Eriku, to ne, to já si nepředstavuju. Třeba jako já mám ráda držkovou polívku, ale nesmím si představit, jak se ty držky dělají, jako jinak bych toho asi moc jako nesnědla. Nás chtějí zavřít už ve středu, to už jsem teďka četla, okidoki. Upřímně, tady se taky neslaví Halloween, ale někteří lidi ho slaví. Všichni můžou slavit, co chtějí, i kdyby to u nich nebyla tradice. A to si myslím, Nixinko, taky. Přesně tak. Ty nebudeš s rodinou, tu budeš doma sama. Radečko, budu doma sama, ale mě to nevadí. Já jsem si to tak vybrala. Kdybych chtěla být s rodinou, tak prostě s rodinou budu, ale... Já tady budu radši teďka s váma a potom si prostě odpočinu a hlavně za rodičema pojedu, až mě přijede babička, až tam bude prostě víc lidí, tak to všechno vememe pořádně. Při jednom, včera jsem měli ve vaně 2 kapry a jeden lekl, jají, že letavě to je naprd. Zasraná lamičko a Norzoktone, krásné ráno a šťastné a veselé Vánoce. Ahoj. Pošlu ti můj aktuální fotku, asi si jistý, hele, page does not exist, tak jako nevím, co myslíš s tou aktuální fotkou, jako nevím. Moje babička to vyhrála, protože se narodila den před Vánocema a ještě se jmenuje Eva. Ty kráso, hele, ale to nevím, to se blbě slaví, to má méně dárečku, než kdyby to měla rozložený po celém roce, ne? Jak to máš ty, Adame, se svátkem? Prostě svátek se slaví na Vánoce, že jo? Kublíku, děkuji ti strašně moc za follow a vítej mezi námi a přeji šťastné a veselé Vánoce. Zdravíčko, děkuju. Já si to nemohla odpustit, hele, Nixi, úplně v pohodě, já jsem ráda za takové připomínky, naprosto v pohodě. A Koube si děkuju za toho pika. Včera jsme měli ve vaně ty 2 kapry, to už jsme četli, mluví česky nebo anglicky? Hele, teďka česky, jo. Sending you lots of love, oh, for you too, Ricky, so thank you again, thank you so much. Veverka umí anglicky? Neumí, to se vám jenom zdálo. Ježišmarja, želatavě, kolikrát jsi mi tam toho kapra hodil? Kolikrát jsi mi ho tam hodil? Ho, ano. Nejlepší ryba je vepřový řízek. No, lamičko, to je pravda. Já teda budu mít kuřecí, protože kuřecí, ale jo. My máme v 5, anebo v 5.30 máme až večeři vánoční. V kolik máte večeři? No, v kolik večeříte? V kolik máte večeři? Čověče, já co si tak pamatuju u našich, tak jsme měli večeři třeba až v 8 večer. Jakože fakt jako hodně jako pozdě. Velmi pozdě. To by mě zajímalo, jak to máte vy.
Hezky, jak pozdravuješ jménem, já se za jméno nestydím, tak to všichni za divné nicky a jména. Já si myslím, že když už si vybereme nějaký nick nebo máme nějaký jméno, tak bychom se za to rozhodně stydět nemuseli. A neměli, hlavně neměli, pro boha živýho. A Šarfleku, krásné Vánoce, ahoj slečno, zdravíčko, krásné ráno. Ježíšek a Santa existují, já si to taky myslím. Here is being a look a lot of like Christmas. Oh, to je krásná věta. Já bych slavil jako můj kolega drogy, štětky a hromadu bílého sněhu, čistá závist. Hele, Liegu, jako asi můžeš, jako nic proti gustu, nic proti gustu. Kde je anální bublinka? Nevím. Anální bublinka tady byla včera večera, třeba ještě spinka, třeba ještě chrápe. Kublíku, veselé Vánoce, ještě jednou i tobě. Santa je uchyl, proč by měl být Santa uchyl? Santa je strašnej, hodnej, starší děda. Ježiš, prý uchyl. Bože, takhle urážet Santu, jo. Ducha Vánoc na tebe. Narodíš se na Vánoce a voláš se Adam alebo Eva. No a máš to všechno při jednom. Sakum prdum. 7 hodin mého neslavíte normálně Vánoce. Já si myslím, že tak od těch 5 do nějakých 9 to je taková ta klasika, ale každý to má určitě jinak. Každý to má 100% jinak. Můj kámoš měl narozky 10.12. a říká, že to je nejlepší den pro něho. Vyšel Cyberpunk a update v Among Us. Jo, na moje narozeniny taky občas sem tam vyjde nějaká hra a není to špatný. My máme vždy v 6 hodin. Večeři máme, až máme hlad, čili mezi 4. až 6. hodinou. Jo, to máte fakt každý úplně jinak, ale já, to je prostě nějaká ta rodinná zvyklost, že jo, to je jasnačka. 5 až 6, tak nějak večeříme. Děkuji za odpověď. Všem přeji veselé Vánoce. Tak ještě jednou tobě, máš už salát. No rusuk to nemám kupovaný, salát zbyly, asi zbyly. A potom mám dokonce domácí salát od maminky a už se na něj strašně se na něj těším. Dobře, takže Dýmka nám posílá svou další fotku. Dámy a pánové, můj život potom, co všem koupím dárky. Jop. Ano, přesně. Ty jo, víte co, večer, jestli dorazíte večer, tak si můžeme popovídat o tom, co jste dostali, anebo co jste komu dali. Nebo Ježíšek, co komu dal, Ježíšmarie, Ježíšek. Večeřím, když je hlad. No, jako já taky a prajzy, ale tak na ty Vánoce se prostě najím tak nějak, asi jako člověk. Já budu manželovi dělat filé a kuřecí řízky a táta, ten si dělá i rybí polévku, tu nemám ráda. Ježíši Maria, fakt tady jsou lidi, co nemají rádi rybí polívku? Čete, kdo z vás má rád rybí polívku 1 do četu a kdo rybí polívku nerad, tak 2 do četu? Kdo z vás má rybí polívku rád, dejte 1 do četu a kdo ne, tak 2. Jej, Fat Pepi. Zase zune, bacha na takový ty, jakože rasistický slova. On to Twitch nemá rád, aby tě třeba nechtěl zabanovat. Bacha na to. Hej, Santa je uchyl, to je nejlepší film. Jo, takhle, Ježišmarja, já jsem si myslela, o čem to pro boha živýho mluvíte. Jej, Štěpánko, ty jsi mi dala unfollow. To byla asi nějaká malá chybička. To nevadí, poře. V Pipíkovici a Jakuba si krásné ráno, šťastné a veselé Vánoce. Ho. Ale leze v noci komínem do bytu za dětma, ale dá jim tam dárky. Takže když k tobě někdo vleze komínem a dá ti tam dárek, tak je to přece v pořádku. Záleží, jaký dárek, že jo? To mi připomíná, když jsem byla na nějaký dovče, tak mě do postele vlezla, já nevím, co to bylo, vypadalo to jako mýval, ale mohlo to být nějaký jiný takovej divný tvor a taky mi to nechalo dárek na posteli, pořádný bobky jsem tam měla, fakt jako dobrý dárek. Jseš hodná a milá, Kublíku, děkuju. Hodnej děda, ano, hodnej děda s plnovou jsem. Takže jak to tady je s tou polívkou? Jenom 29% z vás má rád rybí polívku. Tak jako do Ázie s váma, pika, do Ázie s váma. Pikachu, enorme, krásné ráno, šťastné a veselé a děkuji za pika. A Ladíku, podu, děkuji ti za follow a vítej mezi náma. Krásné Vánoce, šťastné a veselé a děkuji. Vítej do klubu. Ona nám vláda nařídí, v kolik se bude večeřet. Ježíši Maria, Radečku, aby jsme se nedivili. Aby jsme se s tím nedivili.
Dobrá. Takže tady ta rybí polívka, už to tady vidím. Na Vánoce je potřeba jíst celý den průběžně, večeři už je jenom takový bonus, přesně tak, Lamičko, já si to taky myslím, taky si to myslím. A zlatý prasátko si můžeš vždycky nakreslit, jo? Aufa haro, cindajzi, krásné ráno a šťastné a veselé Vánoce! Zdravíčku. Jak se vede? Vede se úplně skvěle. Děkuji za otázku. A jaké byly vaše nejhezčí Vánoce? Ptá se tady Skvíbot, je to otázka dnešního dne. Pokud se chcete podělit s nějakou hezkou vánoční vzpomínkou, tak jsem s ní a budu zase vyprávět. Bogo. Já večer určitě ráda na chvilku dorazím. Moc ráda, Maťo, já tě ráda uvidím. Naprosto chápu, že někdo z vás bude slavit s rodinou a neukáže se, což naprosto je super a je to dobře. Je to dobře, protože si to musíme všichni užít, jo. Rodko, ahoj pane teraristo. Krásné ráno, šťastné a veselé Vánoce. Ahoj. Já musím mít jen knedlíčkovou polívku. Ale rybí polívka s takovými těma krutonkama. Doufám, že mi maminka připravila krutony, už se na ní těším. Odpověď na otázku dne, asi když jsme byli ještě u prarodičů a byli jsme spolu. Jo, já právě ty Vánoce, na které fakt vzpomínám a byly fakt kouzelný, tak mě mohlo být 6 nebo 7 let a byli jsme právě u babičky, to žila ještě prababička a praděda a já se k tomu dostanu. Na druhé Vánoce dostanu notebook. A proč druhé Vánoce? Co jsou to kublíku druhé Vánoce? Gratulka. To byla chybka, je zpátky, já vím, Štěpánko, je mi to úplně jasný. Marcelku 123, děkuji ti za follow a šťastné, krásné Vánoce přeju. Zdravíčko. Děkuju. A Rusty, krásné ráno, krásné Vánoce. Ahoj. Z 90% jsem si udělala Ježíška sám. No a Mahony, já si taky toho Ježíška pořádně udělám sama. To si piš. už se ani nehnu. Sobičku, jo, dozdobený stromeček, že jo. No zhruk to ne, jaký lul. Ani v Ázii jsem rybu nepozřel, tak to si udělal velkou chybu, protože pokud jsi byl někde v Ázii a byl jsi někde u moře nebo u nějaký pořádný velký řeky a nedal jsi tam rybu, ježiš, hlavně ne tu bangkokskou řeku teda, tak to jsi udělal obrovskou chybu, protože ty ryby jsou tam úplně jiný než ty, co kupuješ tady u nás, ale úplně. Dobré ráno, šťastné a veselé Vánoce a Faro ještě jednou tobě taky. Děkujeme. Pika. Mám se skvěle, Tome, díky za otázku, doufám, že ty taky. Těpéru, nádhero, těpéru. Dobré přivítání. Třeba sestry přítel nemá rád salát, jí kaši. Počkej, někdo... Dobře, čete, kdo z vás má rád bramborový salát? Jedničku do četu. A kdo bramborový salát nemá rád? Dvojku do četu. A jsem strašně zvědavá, jestli tady uvidím třeba jenom jednu dvojku. Takže kdo má rád bramborový salát? Jedničku. A kdo ho rád nemá, tak dvojku. Kublíku, ty nejíš bramborový salát. Dýmko, Nixi, vy taky ne. Vy jste divný. Ano, existuje zlaté prasátko a já viděl jen bráchu. Třeba je brácha převlečený zlatý prasátko, že jo? Třeba. Ránečko i tobě. Jaké máš ráda pohádky na Vánoce? Mě ty americké hovediny vůbec nebaví, alespoň ne na Vánoce. Hele, Radečku, já mám ráda všechny možný druhy pohádek a nemám ani žádnou extra jakoby danou. Jako Frozen je super a jinak Popelka, taková ta česká. Pelíšky jsou jasný. A třeba úplně nemusím Marfušu a Dědu Mráze, ale k těm Vánocům to prostě patří. 83% z vás má rádo bramborový salát a 13% ne, jako to nechápu s těma 13%, ty brďo. Rusty, Vejriene a I hate, krásné Vánoce přeju, krásné Vánoce, ho. Krásné ráno ještě jednou. Já už se podělila s fotkou na Discord, bo tak tomu nepotřebuju. Půjdeme se tam mrknout. Ahoj, od rána mi vrtá v hlavě, co je to splint? To fakt nevím, co je splint. To opravdu netuším, opravdu nevím. Dostaneš pusu pod melím? No, Dýmko, to asi nedostanu. Možná od maminky potom, a od tatínka, a od babičky, a od bráchy. No to ne, ten by mě to asi nedal. Kam jsem aké drubec pod stromkem našel PlayStation 1 s Crashem a Spyrom? No tak to musí být krásný vzpomínky, Rodko. To musí být krásný vzpomínky na Vánoce. Protože mám druhou babičku. Joj, no to je dobře. To je jedině dobře. Šmankote. Tak co pak to tady máme dál? Záleží od koho je a co v něm je.
Jako ten bramborový salát, tak většinou máš prostě majonézu, brambory, vajíčka, to je takový základ a pak do toho každý dává něco jiného. Každý do toho dá nějakou zeleninu třeba a tak dále a tak dále. Já si myslím, že na bramborovém salátu se nedá nic zkazit. Maximálně se dá přesolit. To je pravda, ale nic se na tom zkazit pro boha nedá. Tak my máme ten rodinný plný zeleniny. Já jsem koukala. A to je ale v pohodě, jako naprosto. Právě, že na tom to je krásný, že každá rodina má jako svoje recepty. Každá dělá jinak cukroví, každá dělá jinak rybí polívku, každý večeří prostě na Vánoce něco jiného a tak to má být. Dárky jsem si nakoupil, rozdal po rodině, aby mi je dali pod strom a dárky pro rodinu si nechám u sebe, pak je naházím pod stromek. Mahone, ty si kupuješ dárky sám pro sebe, aby si měl něco pod stromečkem, že se na to nevyprdeš, čověče. Já jsem vánoční dárky přivezla právě rodině včera, aby jakoby, až si to budou dneska rozbalovat, tak aby tam jako něco měli. A dostala jsem tady takový jako balíček s jídlem a tak to rozbalím a třeba tam taky něco bude. Uvidíme. Zítra hororovka, jo, Kublíku, zítra si dáme pořádnou hororovku. Brixíku, krásné Vánoce, krásné ráno, ahoj, zdravíčko. Jsou lidi, co dávají do cibule, hele, a proč ne, tak aspoň se něco zabalí, že jo, i když je to jenom cibule. Já bych se měla stydět, ale já jsem taky neviděla pelíšky. Ty jsi nikdy neviděla pelíšky, tak to musíš napravit, Štěpánko. Jo, a ty myslíš cibuli do bramborového salátu. Podle mě cibule, proč ne, jako... Proč ne, teď ono se to tam ztratí. Ono se to tam úplně, ale úplně ztratí. Super, je Popelka. Jo. Popelka z Lily James. Počkej, ty myslíš takovou tu americkou Popelku. Takovou tu, jak tam mají takový ty modrý křídla a krásný šaty. Jo, Norzuk, to se mi taky líbí, to je pravda. Vašku TV, děkuji ti za follow, krásné ráno a šťastné a veselé Vánoce přeju. Děkuji moc. Taky jsem si dělal Vánoce. Když jsem někomu něco koupil, tak jsem si taky koupil dárek, takže to pade na pade. Jo, tak proto seš týká jako trosečník, tak to naprosto chápu. Takže to pade na pade. Ryba mě chutnala jen jednou v Norsku, divoký losos, a hned po vylovení jsem si udělala, to byla dobrota, si ještě neměla rigor mortis, ta ryba. Já, když jsem byla na rybách v Norsku, což už je strašně, strašně dlouhá doba, tak mě strašně jako bylo dobrý, když jsme jako přivezli nějaký ty ryby a hnedka jsme je ťafli, Ježišmarja, vykostili a udělali jsme si z těch ryb jatýrka, takže rybí játra, hnedka jakoby taková ňamka, taková rychlá dobrota a to byla největší dobrota, co jsem kdy takhle jakoby z ryby jedla. Takže ňam. Tomasi, krásné ráno, šťastné, veselé Vánoce! Ahoj. Co si přeješ? Já chci jenom klid a odpočinek, Kublíku. Já si snad ani hmotný dárky tak nějak nepřeju. Myslím si, že by to nemělo být o těch jako velkých darech, ale hlavně právě dát něco od srdce, co udělá třeba člověku radost a tak. Třeba ti Ježíšek nadělí manžela, jakože bych měla nějaký krabice zavřenýho manžela. No, tak to je zajímavá představa. A ty vámo Ivane, jen se podívej na mě, šaty mám vyšívané a jsou celé hedvábné. Ach, Ivan, ano, a chalopko čelem ke mně a k babi zády, nebo k lesu zády, tak nějak to tam bylo, že jo? Jestli je to nevlastní brácha, tak třeba jo, to si neviděla z letité stránky. Pardon, dneska se musím krkit stípky, jsou Vánoce. Dixie, není to nevlastní brácha, takže nic takovýho, pro boha, živýho, žádný takový stepsister filmy, ne, až po 10. hodině večer. Moje sestra tak bramborový salát nejí, protože jí nechutná tatarka a majonéza, takže tam máš vždycky jenom pár brambor. No a co, Dané, děti, ježišmarja, taky na pohodu, ne. Já mám hrozně rád šíleně smutnou princeznu. Ježíš Maria, anebo byla princezna se zlatou hvězdou na čele? A to s tím myším kožíškem, to byla jaká princezna? Jo, pekařův císař, císařův pekař, to jsou taky ty klasický český starý pohádky, že jo? Možná něco z toho bude i černobílý ještě, ty brďo. Přeji krásné Vánoce a šťastný nový rok, Brixiku. Ještě jednou, tobě taky. Já v bramborovém salátu nesnesu hrášek, nevím proč. Čoče, hrášek jako taky extra nemusím, ale myslím si, že v tom bramborovém salátu, jakože fakt proč ne. Tam se dá narvat úplně všechno. Dregote, děkuji ti strašně moc za follow a vítej mezi náma. Krásné ráno, šťastné, veselé Vánoce. Čau. Slovakia, krásné Vánoce, krásné ráno. Ahoj. Poslední dobou dělám jeden vídeňský bramborový salát, tam se dává cibule. Hele, Cindyze, já si myslím, že cibule fakt jako proč ne? Netflix mi dneska doporučuje
Film Vánoce u našich. Komedie, drama, romantický. A to, ale proč ne? To by mohlo být dobrý. Náhodou to bude docela dobrá kravinka. Proč si něco takového nepustit, čiju? Darvine, krásné ráno, krásné Vánoce přeju. Čau, čau, čau. Jestli to jsou takový ty Vánoce u našich, takový to, že když přijedeš do velké rodiny a jsou tady hlavní otázky. Takže už někoho máš, kdy budeš mít děti, kdy budeš mít dům, kdy budeš, já nevím, to a to a to. Takový otázky fakt strašně miluju. Ano, přesně tak. Máte to tak taky. Někdo z vás, když jakoby se sejde rodina a první otázky, pokud jste single, je, kdy si někoho najdeš? Další otázka, pokud single nejste, anebo jste, tak otázka, kdy budete mít děti? A takový ty fakt jako životně důležitý otázky, jako všichni jsou strašně, strašně zvědaví. Udělej hu hu hu, hu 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 hu, anebo hou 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 hou. Dobrá, já to tady dočtu. Je mi líto, ale mrazíka každý rok nic nemá. Na mrazíka nic nemá, já nevím, mně ten mrazík přijde strašně, já nevím, divnej. Jinak to děláte, že jste pořád tak dobře naladěná, pořád se usmíváte, je to super. Rasty, já nevím, já to tak prostě mám. Každopádně děkuju, děkuju. A klidně mi tykej, klidně mi tykej. Ty jsi napsala, že mám asi splint. Jo, já jsem myslela, že máš asi splín. To jsem se asi přepsala, aj normé. A to je sob smašlý, no jasně, počkej, to je sobinka. Já to tričko, víte co, tak já to tričko vytáhnu nějak nahoru. Jak to uděláme? Možná, že by se to přivázala takhle pod krkem, aby to bylo vidět. Takhle, koukej. Takže dámy a pánové, tohle je můj sob, já to takhle zkusím přitřit, to. Tak, dobré. Takže je to sobinka smašlý a s velkým červeným nosem. Takže něco jako já. A já nic nekupuji, jen vyrábí, ale největší dárek je ten, co nemůžete koupit ani vyrobit, například láska, štěstí a zdraví. Hele Štěpánko, hlavně to zdraví, myslím si, že v tomhle roce hlavně to štěstí, zdraví, no a ta láska, to chce taky. Zahraješ nějakou hru, hele Kublíko, dneska bychom si třeba mohli dát nějaký jeden gartik nebo něco takového, ale budeme tady do těch 12 a potom hubky šupky na ty Vánoce. Manžela v krabici, to nechceš. A jo, nafukovací manžel v krabici, vidíš to, až teďka mě to došlo, až teďka mě to buláku došlo. Já si dneska přeju jen, aby mi nic nespadlo do poruchy, protože nutit zabezpečováky, aby mi něco jeli opravit na Vánoce, se mi fakt nechce. Hejte, naprosto chápu, a pokud tady někdo z vás dneska pracuje, to dáte. Manžela v krabici, tak doufej, že mu udělali dírky na dýchání. No ano, na dýchání, na co jiného by ty dírky byly potřeba, že jo? Já si přeju, aby byla korona pryč. Jo, já taky, Vašku, já taky. Kéžby. No nic, do uklízet, ty jsi ještě neuklízet, jsi psal, že už máš uklizeno. Hezké Vánoce všem, klid, pohodu, pro zletitele, alkohol a večer se uvidíme. Dýmko, uži si to a uži si rodiče a rodinu a klid a pohodu a tak všechno. Pa, pa a děkuji za návštěvu. A ještě z čerty nejsou žerty, no jasně, z čerty nejsou žerty. A kde je ten drak Bucifálek? Drak Bucifálek, to je taky dobrá pohádka a nevím, jestli to jsou z čerty nejsou žerty, nebo jestli to ještě něco jiného. Elastrelko, krásné Vánoce přeju, měj se nádherně a Hantre, krásné ráno, krásné Vánoce i tobě. Myší Kožíšek je princezna se zlatou hvězdou na čele. Oh, Mahony, děkuju. Já jsem si to trošku popletla, ale tak nějak se furt se chytám, furt je to dobrý. Darvine, taky tobě hodně dárečku. Můj Netflix doporučuje jenom Horror Sweet Home. No, tak asi ti chci něco naznačit, že by ses měla třeba udělat hororové Vánoce. Když už budete jíst na té zemi, že jo? Já si tě tady nechám na pozadí a budu tě poslouchat a dupét z řízky. Jinak já kdykoliv u moře miluji mořské ryby a ty mořské potvory už jsem dvakrát měla chobotnici. Chobotnice je super, ale taková gumová občas musí se fakt dobře udělat, jinak je fakt jako taková guma. Máťo, ať ti to jde, hlavně se prosím tě nebouchni paličkou a nespal se u toho smažení, protože to je moje parketa, vždycky se spálit nebo si něco udělat. To znám ty otázky. Jo, Rasty, jako ty otázky jsou hustý, no. Já si právě vždycky vzpomenu na tu Bridget Jonesovou, včera jsem o tom mluvila. A to je vlastně můj vánoční film, Bridget Jonesová, je kde mezi tu velkou rodinu a přesně tyhle otázky pořád jako jsou dokola a dokola. Legendary si, krásné Vánoce, krásné ráno. Ahoj. Naše otázky. Když si někoho najdeš, je mi fuk, jestli to bude holka, kluk nebo strom, hlavně doufám, že se odstěhuješ. No tak to je od rodičů moc hezké, Nixi, to je moc pěkné.
Chalupko k Ivanovi zády, k lesu čelem k Ivanovi zády. Jo, jo, a takhle furt do kolečka, že jo? Máš mlín? No, mlín nemám. Proč bych měla mít mlín, čověče? Jo, princezna zemlejná. A to je taky krásná pohádka. Ježíši Maria, ano. Ale líbí se mi víc ta jednička. Ta dvojka už je taková zvláštní. Večer se bude dělat co? Večer si tady budeme povídat a něco si třeba pohrajeme a tak enorme. Dobrá, budu tykat, děkuji. Nechtěl jsem začít nezdvořile. Hele, Rasty, určitě, určitě tykej. Já si myslím, že to je taková klasika tady na webu, takže určitě tykačku, ale děkuju. Pokec na Adama a Evu, proč nejsi na Evu? Jak to můžeš vidět, že nejsem na Evu? Jako potom dál, tak a tak. A jo, babička, babi, já na tebe zapomněla. No, no, zapomněl jsi na babičku, tak šup, honem něco vyrobit, připravit. Peperdeli, vampe, krásné ráno, šťastné a veselé Vánoce. Zdravíčko, zdravíčko, zdravíčko. Z pekla štěstí, ano, z pekla štěstí, krásná pohádka. To je s tím bucifálkem, to je s tou nafrněnou blondětou princeznou. Děkuji za připomenutí. Drak Bucifálek z pekla štěstí, děkuju, děkuju. My máme ohňostroj za 4300 ran, 4 minuty trvá a jmenuje se to Fireworks Show. Kublíko, hlavně bacha na prsty, na oči a na všechno ostatní. Bacha, bacha, bacha. Chameleonku, krásné ráno a krásné, šťastné, veselé Vánoce. Čau, čau. Skvělou odpověď na tyhle otázky měl Jimmy Care. Musíš mi to tady trošičku přisvětlit, abych věděla, o co go a prizy. No dobrý ráno, slečno Santová, ale to jsem hrozně zlobil. Peprdel bych chtěl dostat na prdel, je mi to jasný. No tak to bude jenom uhlí, to bude jenom uhlí. Vám pe šťastná a veselé tobě taky. Máš tričko? No jasně, že mám tričko. Přece, hele, jako chceš, abych dostala ban od Twitche? No tak jako. Za mě pohádka Anděl Páně, jednička a dvojka. Ty jako obesi, já jsem Anděla Páně ještě neviděla dvojku. Jedničku jsem viděla a není špatná, ale dvojku jsem ještě neskoukla. Asi mám co dohánět. Katrin Star, krásné ráno, šťastné, veselé Vánoce. Ahoj Káťo, ahoj, ahoj. Zdravíčko, zdravíčko. Pod ním podprdu, kterou viděl i slepé, Ježišmarja Hantré, ale no tak. Na ty otázky, jako kdy se vezmete, kdy si někoho najdeš a tak, zkusím to po streamu najít. Jo, to najdi, prosím tě, to najdi, protože, ale ano, ano, to je prostě úplná klasika. Proto já se strašně ráda vyhejbám takovým těm velkým rodinným sešlostem, protože přesně tyhle ty věty mám úplně naservírovaný. A dokonce máme i jakoby příbuzný, kterým nevadí, že jako jsem sama, že nikoho nemám, ale její hlavní otázka je, kdy budou děti. Jim je úplně jedno, že bych třeba jako nějaký děcko vychovávala sama, ale hlavní otázka, kdy už jako si to dítě vyrobím. To je pro ně totiž to strašně životně důležitý. Strašně životně důležitý. Nixinko, děkuju, už to tady takhle. Dámy a pánové, slyšela jsem cink, nevidím žádný cink v chatu. Dokud neuvidím cink, tak si necinknu. Nic takovýho, jako Ježíš Brixíku, ty smajlíci jsou super s tou čepičkou. Eremko, koube si aspoň někdo. Chameleone, cindaj se super, tak vánoční cink. Tak počkejte, aby to cinklo. To byl divný cink, tak počkat, ještě takhle. Ještě osklo, jo, sklo, to je nejlepší. Takže cink. Takže ho. No, takže asi tak nějak jako s těma rodinnýma sešlostma. Já Anděl Páně úplně nesnáším. Já si myslím, že to je u lidí tak půl na půl. Někdo ho úplně miluje, někdo ho nesnáší a myslím si, že nic mezi úplně jako neexistuje. Každopádně, co vy a film nebo pohádka Anděl Páně? Máte rádi pohádku Anděl Páně? Jestli ano, tak jedničku do četu. Jestli ne, tak dvojku do četu. A pokud jste to nikdy neviděli, tak trojku do četu. Ta se opět než dorazí k rodičům. No právě proto dneska budu hezky doma zalezla pod dekou a budu si užívat takový ty Vánoce sama pro sebe. Vopičí ksichte, krásné ráno a šťastné a veselé. Takže kdo má rád pohádku Anděl Páně jedničku, kdo ho nemá rád, tak dvojku, a kdo to neviděl, tak trojku, můžete hlasovat. Tak ono ve spodním prádle streamovat můžeš, jen ti nesmí vykouknout bradavka či to dole. Jo, Hantre, ale to je přesně to, co já nikdy dělat nebudu. Vopičí ksichte, děkuji ti strašně moc za follow a vítej do klubu, vítej mezi náma a ještě jednou krásné a veselé. Dobrá, tady vidím ty krásný cinky. Tak když je to tak důležitý, tak kdy budeš mít to dítě? Hele, hejte, nezlob mě, ty jeden, hejte, hejtovatej.
Filmy s Marvanem a nebo Burianem jsou top. Hele, já úplně toho Buriana taky nějak extra nemusím, ale chápu, že se vám to líbí, chápu to. 43% z vás ho miluje nebo má rád, 29 nemá rád a 29 to nevidělo, tak to je ale hodně 50-50, bych tak nějak si troufala říct. Popcorné, děkuji ti za follow a krásné, šťastné, veselé Vánoce a vítej do klubu. Čete, prosím, přivítejte tady nově příchozí, dejte tady nějaký ahoj emoty a takový další. Pustíme si tady nějakou hudbu, jenom tak malinko, tak já tady zase omeju zase ty vánoční songy. Jinak Michale a Milene Fénixi, krásné ráno, šťastné a veselé Vánoce. Ahoj. Mamka se chtěla dívat, ale usnula jako špalek. Brixíko, mě je to úplně jasný. To mě dělá vždycky taťka. Vždycky, když jsme měli nějaký takový ty Vánoce, tak jsme si rozbalili ty dárky, potom jsme si přiťukli, dali jsme si třeba ještě nějakou dobrotu a tak. A ve chvíli, kdy jsme pustili nějakou pohádku nebo vánoční film, tak taťka úplně usnul a začal řezat jako dříví. A vždycky se potom probral a dělá takový to... Já nespím. A potom zase usnul během 5 minut. A to se opakovala klidně 10krát, než prostě jako si šel opravdu lehnout. Jo, přesně tak. Ty brďo, Eremko, čepička s cinkem. A to vypadá ale dobře. Ten sex na pláži vypadá fakt dobře s tou čepičkou. Moc dobře. Přišel jsem o něco zajímavého, musím ještě doma chystat, tak moc nevnímám. Hozíku vůbec ne, jenom si tady tak nějak povídáme. Úplně v pohodě. Otázka dnešního dne byla, na jaké byly tvoje nejhezčí Vánoce, na které nejraději vzpomínáš. Já mezi musím zabalit dárky. Chameleone, to je jasný, bacha na prsty, není horšího zranění, než se říznout o papír, tak bacha na to. Davy, krásné ráno, šťastné, veselé Vánoce. Ahoj. Tež jsem dlouhé roky této filmy nepozeral, věkem se to změnilo. Takže k tomu ještě dospěju, Majo, no tak jo. Hele, já ani nevím. No a já se dostanu teda k těm mej Vánocům, na který já strašně ráda vzpomínám, ať se k tomu dostanu, ať tady povídám. Já si pamatuju, když jsem byla fakt malá holčička, mohlo mě mít tak 6-7 let, asi tak nějak cca. A my jsme se vždycky sešli jako velká, fakt velká rodina. Protože v jednom generačním domku bydlala babička, dole bydlal praděda a prababička a vždycky se jezdilo k ním. Vždycky se na Vánoce jezdilo prostě k ním. A vždycky se tam sešly různý tetičky a sestřenky a bratránci a fakt to obrovská, ale obrovská, hrozně velká rodina. A já jsem byla z té rodiny prostě nejmladší, takže prostě ty nejmladší Benjamínci většinou mají nejvíc prostoru a tak dále. A úplně prostě vždycky si pamatuju, byla taková ta večerní hostina, to byla prostě velká hostina, byla to dole v patře, v obrovský stůl úplně po celým pokoji a strašně moc jídla, hrozně moc jídla. A já jsem se vždycky strašně těšila na toho Ježíška, ale ty dospěláci nechtěli, ty dospěláci vždycky prostě si chtěli povídat, chtěli pít a já to jediný skoro nejmladší dítě ze všech prostě jsem strašně chtěla a furt mě jako odpálkovávali, že ještě ne, že Ježíšek ještě nepřišel a tak dále. Tak jako člověk jako na to čeká, je to takový trochu voprus pro to děcko, ale potom najednou slyšíte zvoneček. Takže úplně zvoneček a cinkalo to a muselo se jít nahoru do vrchního patra k babičce domů, protože to bylo takhle rozdělený a pamatuju si úplně jako dneska, jak jako malá jsem šla za tím zvukem toho zvonečku, všichni následovali za mnou a já jsem úplně natěšená šla a v tom bytě otevřete dveře a všude zhasnuto a svítí vlastně jenom ten obývák a svítí jenom ten vánoční stromeček, pod ním jsou nějaký ty dárky a tohle je přesně takový ten pocit, který doufám, že nikdy v životě nezapomenu, protože cítíte skořici, cítíte dobrý jídlo, slyšíte prostě ten zvoneček jak cinká a to je úplně nádherný. Takže doufám, až jednou budu mít nějaký to děcko nebo něco takového, tak jednou zažije to sami, protože tohle jsou ty nejkrásnější Vánoce. Ani tak nejde o ty dárky, ani tak nejde o to, ale jde o tyhle pocity a takové další věci. Doufám, že to máte podobně. Má to někdo z vás nějaký takový taky pěkný vzpomínky na takový to cinkání a takovou tu pohodu? Takový to, že se fakt na něco opravdu strašně těšíte a je v tom takový to kouzlo? Jestli ano, dejte mi jedničku do chatu a jestli ne, tak dvojku. A kdo z vás to tak nemá, tak posílám velkou pusu a... Pokud nemáte, tak si to udělejte třeba v budoucnu s vašima potomkama a tak dále. Doufám, že uvidím v tom chatu hodně jedniček. Pak doufám, že tam uvidím hodně jedniček.
Tak a na co jsem tady? O co jsem tady přišla? Slyšel jsem právě sex na pláži s čepičkou. Ano, legenda si, ano, něco takového jsem určitě řekla, ano. Volantiátko, krásné ráno, krásné Vánoce, Atomika si pro tebe taky krásné Vánoce. Ahoj, ahoj, ahoj. Šťastné a veselé a hou, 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 hou. Pokud to nemáte, tak si to udělejte. Přesně tak, Brixíku, protože pokud něco nemáme, něco nám není dopřáno, tak si to prostě musíme zřídit tak, aby jsme to měli. 67% z vás, tak to jsem ráda. To jsem ráda. A vy, co jste dali dvojku, posílám ještě jednu pusu. A obrovský vánoční obětí, obrovský vánoční obětí. Fantomisko, děkuji ti za follow, vítej tady mezi náma a krásné, šťastné, veselé Vánoce. A vítej do klubu, vítej do klubu. Vítej, vítej, vítej. Vánoce s čepičkou na pláži, ano. Přijdu a slyším, tak si to udělejte v budoucnu se svýma potomkama. Atomika si na tom nebylo vůbec nic prostého, já tady jenom vzpomínám na svoje nejkrásnější vánoční zážitky a chvilky. krásné Vánoce vám všem. Jako malej jsem Vánoce naprosto miloval, protože nejsem ve škole, čekání na Ježíška a tak dále, ale teď už se to nějak vytratilo, no. No právě, Volante, já to mám taky tak, že se to prostě tak nějak vytratilo, že úplně jako to kouzlo Vánoc úplně jako neznám, ale ono to zase přijde, tak jednou, až třeba založíme nějaký ty rodiny a tak, tak se to bude zase opakovat takový ten koloběh, že jo. To určitě musí. Jako bad timing, no mně přijde, že bad timing máte jako s těma hláškama, jako pořád. Ale je to dobrý, nikdo mě to s tím sexem na pláži neklipnul, takže uf. Zážitek, když nám bylo 5, naši nám nedali dárky pod stromek, jenom 2. My se s bráchou byli smutní, šli jsme do pokoje a tam hromada dárků, paráda, brečeli jsme štěstím. To se rodičům sobičku povedlo, to se jim povedlo, jo? Já si myslím, že takovýhle jakože šprťouchlata jsou na Vánoce fajn, jako proč ne? Myslím si, že rodiče to vymysleli dobře. Moje nejtop Vánoce byly, když jsem dostal prachy z pojistky za koleno. Nic jsem neřekl a koupil jsem si dovolenou 3 týdny v Karibiku od let 23.12. a ženě jsem to řekl 22.12. No tak Atomika, si doufám, že si tu ženu vzal sebou. Pokud si tu ženu vzal sebou, tak krásné veselé Vánoce, a pokud si ji sebou nevzal, no tak nevím, člověče, tak teda jako nevím. Danieli, 88520555. Děkuji ti za follow, vítej tady mezi náma, vítej do party a krásné, šťastné Vánoce, Vánoce krásné, Danieli. Já se musím jenom napít, Jsem tady z večeře, Buláku, z jaké večeře? Jako štědrovečerní večeře, teďka ráno. Majo. Kouzlo Vánoc je například i v dnešní době takto u streamu. Příjemný pokec s vynikající komunitou a ještě vynikajícou veverkou. Majo, děkuju. Já právě si myslím, že víš co, myslím si, že tady dost lidí z nás prostě ty svátky bude teďka samo, tak proč si to teďka tak nějak jako neužít společně, že jo? Že jo. Krosveji, krásné Vánoce, krásné ráno. Ahoj, doufám, že jsi dobře vyspal. Otázka dne. Já ty Vánoce nějak moc neřeším, ale dřív jsme nebyli zrovna bohatá rodina, tak ty Vánoce byly sice hezké, ale skromné. Takže teď si dělám Vánoce kdykoliv můžu v průběhu roku. Já si právě, Milene, jako říkám, že ty Vánoce nejsou jenom o penězích, nejsou jenom o těch drahých dárcích, ale hlavně, že jako jsou ty lidi spolu. Takže jasně. To fakt takhle by to mělo být, naprosto. Tak můžu doma uklízet. Oh, Brixíku, tak šťastné a veselé uklízení přeju. To já dneska dělat nebudu. Na to já dneska úplně hážu bobana. Zlato, udělám si hezké Vánoce, tak jo, já jdu do Karibiku a ty budeš tady. Přesně, tak to tak Atomikas určitě neudělal. Určitě ne. Jaj, želetavec, co na to tady píšíš za znaky, čověče. Dobrá práce a prajzy. Dobré dopoledne, Krosvej, ještě jednou tobě taky. Teda snídaně, no já si buláku myslím, že jako večeře ještě ne. Já už jim salát, Nixí, dobrou chuť, dobré chutnání zeleninového bramborového salátu.
Právě že vzal a byla na mě asi tak 5 hodin děsně naštvaná, že nesežene nový plavky, že nemá zbaleno, že jsem blbej a že co dárky, jak to poveze, a pak už si to jenom užívala. Víš co, Atomika, si a proto já vždycky ujíždím do ciziny, protože moje klasické Vánoce jsou takový, že tady prostě nejsem. Já se vždycky zbalím a odjedu někam k moři za teplem a potom piju nějaký dobrý drink na pláži a řeknu ti, že takový Vánoce jsou úplně k nezaplacení. Takže ten Karibik úplně všema 10, ano, ano, skvěle, skvěle. Naprosto s tebou souzním. Já si vzpomínám, jak mi táta sehnal počítač, ale ještě k tomu koupil grafiku, ale nerozuměl tomu, tak mi to dal, ať si to složím a rozchodím s tím, že je to PC pro jeho šéfa. Tak jsem to složil a dal mu to a pak jsem ten PC našel pod stromkem. Skvělé Vánoce. Legendary, si to se tátovi fakt povedlo. To jo, to je skvělý, to je fakt skvělý. Ty brďo, wow, dobře on, dobře on. Toho musíš, hele, tomu připomeň, já ti garantuju, že až se budete s taťkou teďka povídat, tak mu to připomeň a on bude strašně rád a úplně ho to šíleně potěší. My máme totiž to spoustu krásných zážitek na Vánoce nebo za to, co s náma kdy dělali rodiče, ale málo kdo jim to řekne. Takže kdy jindy rodičům připomenout, že jste třeba vděční za něco, co pro vás v minulosti udělali, nebo že jste vděční, že jste spolu, kdy jindy, když ne na Vánoce, pokud spolu ty Vánoce budete slavit, ať už po telefonu, po mailu, anebo osobně. A garantuju vám, že to ty rodiče fakt strašně a strašně moc jim to udělá radost. Fakt hrozně moc. I klidně babičce, dědovi, komukoliv. Strašně je potěšíte. To máš pravdu s tou skromností, ale jako malé dítě to vnímáš trošku jinak, uvědomíš si to později. Jo, Milane, na tom asi něco bude. Je pravda, že malé dítě v tom vidí hlavně ty dárky, ale teďka právě s odstupem času já v tom vidím a cítím ty vůně a právě to kouzlo. Něco na tom bude, něco na tom bude. Cink s kafíčkem, tak brixíku, tak cink, cink tady s vaječňáčkem, cink s vaječňáčkem. Nějak mi to cukroví letos nejede, snědl jsem jenom 2 kousky a mám dost zvláštní, tak to máš asi hodně rumu v rumových kuličkách a praj si, přiznej se. nejest ty kouličky. A hlavně už mi nechutná. Jak to, že ti to nechutná? Jako cukroví ti nechutná? Nejlepší byl hotel na ostrově 50 na 70 metrů, což byl jeden domeček jenom pro nás. Nejkrásnější ubytování, co jsem kdy měla, bylo právě takhle na pláži. Bylo na ostrově na pláži taková dřevěná chajda. Elektřina tam byla, ale byla pouštěna jenom pár hodin denně, aby se stihnul třeba doplnit baterky ve foťáku a v telefonu a tak. A jenom taková úplně skromná koupelnička u toho. A to byl ten nejkrásnější domek, takže úplně 50 na 70 si myslím, že naprosto stačí. Naprosto. Mám doma kočku, mám jí rád, je to skvělý kamarád, Brixíku, pokáč, ty nám tady zpíváš, pokáče, toho si budu muset pustit, ano. 13 let jsem je neviděl a nemám to v plánu, fakt je mám volat. Hele, Atomika si, pokud jste ale s rodičema rozhádaný, kdy jindy zakopat válečnou sekeru než na Vánoce? Jako vážně. Já nevím, co se vám stalo, nemůžu ti do toho kecat, ale kdy jindy se dát zase dohromady a ozvat se a odpustit si třeba nějaký takový věci. Ježiši, na pohřbu ne, pane bože, ty jsi ale trubka. Hodně větší, hlavně graví, buláku, co to tam děláš, pro boha živýho. Beje z kouličky, dobře, hejte. Nejistý kuličky, přesně, nejistý kuličky. Nechceš napsat cestopis, skví, sobíčku, přemýšlela jsem nad tím a třeba někdy ano. Žabo, Mrško, krásné ráno a šťastné a veselé Vánoce. Zdravím tě, Mrško. Ahoj. Gopáč pokáč má kočku, mám doma kočku a mám jí rád, je to dobrý kamarád, to je úplně skvělá písnička, ano. Od čeho jsem si platil lekce stepu, než abych jim tancoval na hrobech? Pane bože, to tady vůbec nechci slyšet takový věci. Mám dneska meniny, sladko, ty jsi Adam, sladko, všechno nejlepší k tvému dnešnímu svátku, šťastné Vánoce, krásné ráno a na zdraví, cink, slyšela jsem svátek, hele, vidím hype v chatu, všichni hype pro sladko, to je pravda, všichni hype pro sladko a vy, co se jmenujete Adamové, nebo Evy, nebo prostě chcete dneska slavit, tak na zdraví a šťastné a veselé. Mm.
Vildo a Axíko, krásné ráno a šťastné a veselé. Kočko, přeju ti krásné a veselé Vánoce, lásku, štěstí, hlavně to nejdůležitější, zdravíčko. Mrško, tobě taky. Já kuličky nejedl, jenom včelí úl a jeden košíček. Včelí úly mám ráda. To mám moc ráda. Dobrá, Streamlabs tady něco smazal, asi velká písmena, bacha na ty velký písmena. Mohli bych skrze tebe dát své přítelkyni ještě jeden dáreček a poprosit to o Instagram sdílení, kde tě označila. Ježiši Maria, já jsem na ní úplně zapomněla, Volanteno, jasný, to hnedka napravíme. Já jsem totiž to včera potom řešila věci do práce a už jsem na to neměla tak nějak vůbec čas. Ale koukám, jestli to tady najdu. Volante, zapomněla jsem na to a strašně ráda bych jí to přesdílela a označila. Ale jak to mám udělat? Já tomu tady vůbec nerozumím, ale vůbec. Můžeš mě to prosím tě ještě znova poslat? Pošli mě ještě znova ten odkaz nebo tak, ať to tam dáme dokupy. Prosím. A Sladko, děkuji ti za follow, ještě jednou krásné ráno, ještě jednou šťastné a veselé a vítej do klubu. Adame. Ahoj, krásné Vánoce, Axíku, tobě taky. A zdravím tady Martine, Vojto, Rominho, Stargame a Stalker Parkure. Krásné ráno a šťastné a veselé Vánoce vám všem. Vojto, 2525, děkuji ti za follow. Vítej do klubu. Zdravíčko. Hype. To je super. Romino, krásné Vánoce i tobě. Jestli si někdy budeš chtít zkazit náladu, můžeme si napsat něco na Discordu. Jakože jsi kazič dobré nálady. Na mě ne, mě určitě neskazíš. Určitě ne. Volante, já úplně zapomněla, tak mě když tak potom pošli na Discord soukromě odkaz. Buď tak hodnej, pošli mě soukromě odkaz, ať to napravíme, ať to dáme dohromady. Kde je Adam? No Adam, nevím. Adame, tady máme dva. Máme tady minimálně dva Adamy. Parkure. Na Adama. Dva. Jak budeš trávit Vánoce s rodinou? Romino, ne, budu doma. Ve 12 budeme končit stream, nebo kolem tý 12. Já si potom půjdu ohřát vánoční kapří polívku. A pak půjdu bouchat řízky. Udělám si pořádný řízky a udělám si hodně řízků. A potom si pustím asi nějakou pohádku nebo tak a budu spát a odpočívat a jíst. A večer na 10. hodinu tady budu zase zpátky. Já našel včera vodku Finlandia, tam jsou taky všichni sobíci. O můj bože, hele, jestli máš vodku Finlandia, tak na tu bacha, jo, aby tě neskolila. Kdo dneska pekl? No to nevím, máme tady někoho, kdo dneska pekl. Jestli jste dneska pekli, tak jedničku do čitu, ale dneska asi ne. No nic, jdu si udělat snídaní, dát panáčka, rumu a razím k našim. Legendáry si krásně se užij Vánoce a dobrou chuť. Wolfíku, krásné ráno a šťastné, veselé Vánoce. Šťastné a veselé. mám Discord, tady běhají určitě nějaký odkazy. Vojto, určitě běhají. Když potká sob soba, mají radost oba. Když se potkají tři soby, tak se radost násobí. Finlandie vodka. Krásná říkanka, skoro pro děti. Na svém Instagramu, když se podíváš do zpráv, bude, že tě někdo označil ve svém příběhu a měla by si tam mít jenom tlačítko sdílet ve svém příběhu. Dobře, Volante, děkuju za radu. Já se s tím Instagramem furt tak nějak nerozumím. Ale děkuju. Mrknu na to. A kolik tady máme Eviček? Já si myslím, že ani jednu. Máme tady nějakou Evičku. Je tady nějaká Evička? Micinka tady ještě nebyla, to si myslím, že je Evička. Kuboldlono. Asi to čtu správně. Děkuju za follow. Krásné ráno a šťastné, veselé. Šťastné, veselé a vítej do klubu. Vítej tady mezi náma. Vítej. Hadam a pleva. Ježíš, Brixíku, co tam piješ? Slyšel jsem Aidam. Eda, dobře, asi jsem se párkrát přiřekla, mám takový dojem, jinak bych tady neměla takovýhle zprávy. Ty budeš večer streamovat, jo? Paráda, budu. Říkala jsem si, že prostě nebudeme sami na ty Vánoce a budeme streamovat. Ejkine, krásné ráno a šťastné a veselé Vánoce přeju. Čau.
Kajpa, tvůj plán na Vánoce se mi dost líbí. Děkuji, Wolfe, mně se taky moc líbí. To zní jako plán, že jo? Vánočku, Atomika si Vánočku tady mám, sice kupovanou, ale mám a dokonce mám koupený i máslo a med a Vánočka s medem. To nezní špatně. Já na všechno dneska peču. Hej, ale to je dobrá jednička na všechno píct. Jo, tak to já vlastně víceméně taky. 40% z vás na všechno peče, ale to bude ten Erimko, který peče úplně na všechno, jasně. Já jsem dneska pekl cukrový, jsem lepší cukrář jak moje přítelkyně. No, tak popcorné, to nevím, jestli bude tvoje přítelkyně souhlasit. Ježíš Mrško, ty jsi Eva, tak Evičko, Mrško! Čete, cink na Evičku, čet na Mršku. Mršce přejeme všechno nejlepší k dnešnímu svátku, takže Evi, a jestli tady mám nějakého dalšího Adama nebo nějakou další Evičku, tak všechno nejlepší, ale hlavně na Mršku, všechno nejlepší Mršce, nějaký cink, nějaký hype do chatu. Zdravíčko, zdravíčko Mršku, na zdraví. Když jsi teda zde, že jo? Spajku, Meskači a Henry Tomasino, krásné ráno a šťastné veselé Vánoce! Hou, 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 hou. Dneska pokec na Adama a k obědu smažený kaprajs. Smaženýho kaprajzem? To zní docela zajímavě. Osmažíme si tě. Tady, Maxmíro, tak taky, všechno nejlepší, všechno nejlepší. Já jsem aj Kublík. Kublík sedmička. Kuboldino, ty jsi Kublík, proč máš víc charakterů? Proč máš víc accountů? Čověče, čověče. Dnes pokec na Adama a k obědu smažený kapras. Dobře, přesně. Zajímavé, zajímavé. Já jsem vnitřní Evička, zdravíčko. Vnitřní Evička, to je v pořádku. Není vůbec za co, není vůbec za co. Ahojda, ahojda. A jídlo, jídlo, jídlo. A hype, hype, jídlo. Už se na to jídlo taky těším. Je to naprostá pravda, pravdoucí. Kdo by se netěšil na Vánoce na jídlo, že jo? Ani mi to nedochází, že jsou Vánoce a venku je asi 12 stupňů. Je pravda, že by to asi chtělo nějaký ten sníh. Naprosto souhlasím, naprosto souhlasím. Pičím na procházku s Kví a Čete, takže večer 22 hodin, všem krásné Vánoce a večer pod stromkem splněná přání. Sobíčku, užij si procházku a krásné a šťastné Vánoce i tobě a ráda ti uvidím večer. Pa, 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 pořádnou bobulkovanou ti tady posílám. Díky, zahřálo u srdíčka, to jsem strašně ráda. Mrško, to jsem strašně ráda. Máš v tom hrničku něco zeleného? Na tom green screenu to vypadá dost zajímavě. Ne, ne, to je vaječňák. Je to vaječný likér, ale je to divný, že je to takový jakože dost zelená zajímavý. Ale je pravda, že já vlastně tady piju nějaký vánoční překvapení. Mám takový zajímavý pocit. Jo, jako zajímavé, ano. Bude z tebe smažka. Ježiš, jen smažku ne, smažky ne. Já jsem jen chtěla říct, že se Adam nejmenuju, no protože se jmenuješ Milan, já vím, to je naprosto jasný. Mně nejde poslat donate, Vojto, s tím se vůbec netrap, vůbec se netrap. Taky si dám, až odřídím mandlovej vaječňák. Mandlovej vaječňák je strašně dobrý, strašně dobrý. A ještě jsem si říkala, že by si mohla zkusit nalít jako nějaký vaječňák do kafe, jakože by to třeba nebylo špatný, jakože vánoční kafičko. Neměla jsem ještě dneska svoji ranní kávu, nezní to úplně špatně. Je výborný, věřím tomu. Věřím tomu. Ejky, ejky, nebo Elky, děkuji ti za follow, krásné ráno, přeju šťastné a veselé Vánoce. Hop, hop, hop. A vítej do klubu, vítej mezi nás. Malý bramburky, malý bramburky. Jej, ose rekord. Nebo ose rekord. Ose re, nebo ose? Asi ose. Děkuji ti za follow a vítej mezi náma. Když tak mě oprav v chatu, jestli náhodou jsem ti neskomolila nick. A takže taky, hop, hop, hop. Vítej do klubu a krásné, šťastné, veselé Vánoce ti přeju. Ty neslavíš Vánoce s rodinou? Ne, ne, nejsem, dneska tady budu si sama v klidu, v pohodě, žádný stres a tak dále. Osere rekord, to asi ne. Nazdar chlape, kde se tu bereš? Tady se někdo zná a to je v pořádku. Zkoušel jsem poslat byty, bezkače, dobře, tak děkuju za pokus. Jajku.
Dobře, chtěli byste si dát jeden vánoční gartik, že bychom si tady zakreslili na Vánoce? Kdo z vás by si chtěl dát jeden vánoční gartik, dejte mi jedničku do chatu, a kdo gartik nechce, kdo si chce jenom povídat, tak dvojku do chatu, prosím. Takže jestli si chcete dát gartik, chcete se tady zakreslit a zamalovat, tak jedničku, a jestli ne, tak dvojku. Kubajzi, krásné ráno, šťastné a veselé Vánoce, ahoj! A Maxi, krásné ráno a veselé Vánoce i pro tebe, čau, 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 čau. Tati, tati, můžu dostat na Vánoce pejska? Nevymýšlej, bude kapr jako každý rok. To je trochu hustý vtip, Rejkaru, trochu hustý vtip. Vidím tady jedničky a vidím tady trojku. A Prez by chtěl vánoční trojku, tak s tím asi nemůžu úplně jako pomoct a slíbit. Každopádně Gartik si dát můžem, Gartik si dát můžem. Brixíku, Marbles ne, budeme kreativní. Určitě jste tady všichni střízliví, takže kuličky si necháme na večer. A můžeme si tady trošku gartikovat, takže já to tady teďka jako připravím. Já to tady připravím a půjdem na to. Půjdem na to zlato. Dobrá. A jste pro jídlo? Já bych si dala jídlo. Mohli bychom kreslit jídlo, že jo? Také ahoj, sledujte celou dobu potají. Ty nás tady špehuješ. Ty nás tady špehuješ, to je naprosto v pořádku. Nemůžeš slíbit. Zase klamavá reklama. No dovol. Kdo je střízlivý? Já teda střízlivá jsem, Cinejzy. Jako já teda střízlivá jsem. Dobrá, takže bychom dali 50 hráčů, dáme to na 240 bodů, že jsou ty Vánoce, tak to zkusíme dát na 240. A kdo z vás se k nám přidá mezi prvníma, tak má největší šanci vyhrát, protože třeba bude kreslit víckrát, takže kdo dřív maže, ten jede. A dáme jídlo. A já se to tady jenom připravím a jo, už to tady máme předpřipravené, výborně. Přehodíme tady obrazovku, dáme tady gartik. Dobrá, takže jste ready, jste připravený, dokud v chatu neuvidím 10 srdíček, tak to nepustím, takže 10 srdíček do chatu, prosím, abych viděla, že jste ready. nejhorší věc na Vánocích je, že nemůžu chlastat, protože řídím. Jo, Milane, to je blbý, to chápu, že to je blbý. Ještě jsem pít nezačal, takže já taky. Já taky, pořád. Dělám salát a není ochutnávač, tak pivem neutralizuju chytě a dochucuju. No, tak to jo. Vánoční déšť, koube si, ten je fakt napr. Takže první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý. Ještě potřebujeme dvě srdíčka, ještě potřebujeme, abych to pustila, takže ještě dvě srdíčka do chatu, abych to pustila. No tak šup, Vojto, ještě jsem nehodila odkaz, ale už tady bude, tak to teda rozjedeme. Pojďte na tenhle odkaz by měl být ten správnej, tak na něj ťukněte a pojďte se připojit. Rafmene, krásné ráno a šťastné a veselé Vánoce, šťastné a veselé, bod tě klame, nekecej, odkaz nefunguje, nebo co se děje, že bych to zadala špatně? Nezadala, už jste tady. Bod mě neklame, bod je super, bod je skvělý, bod být skvělý. Mějte se, odcházím, veselé Vánoce přeju všem. Zdenku, krásný a veselý i tobě. Uži si je. Funguje to, no tak super. Hele, jako, jaký lul, jako si čekal, že mě to nebude fungovat, nebo jak, jako. Máme tady kapra místo kapa, výborný. Dan je Smilan, ose rekord, vánoční koule. To by mě zajímalo, kdo z vás bude hrát za vánoční kouly. Ještě chvilku počkáme na další závodník a zápasník, jestli se někdo nechce přidat, a já to tady za chvilku pustím. Kapra, nebo kapa, a kaprajs, aha, tak to bude aprajs, to je jasný. Oxíku, dobrý den, přišel jsem z autoškoly, jak to dopadlo, Oxí, doufám, že dobře, jinak krásné ráno, šťastné a veselé, ho. Já chci odkaz, ke teplu to, Brixík ti tady poslal odkaz, a Skvíbot tady posílá odkaz, stačí na to ťuknout. A připojit se. A čete, hádejte do hry a ne do četu, prosím, ať nekazíte hru ostatním. Díky. Přesně tak. Kdo bude házet tady do toho četu, tak ode mě dostane pěkně přes prsty a hezky se bude hádat v tom gartiku. Ke teplu to, krásné ráno a šťastné a veselé. Gartik právě nehrajeme. Ježiši Kubajzi, no tak teďka už hrajeme. On jenom čekal, až tam hodím ten link. Tak pojďte, každou chvilkou to pouštím a... Kdo vyhraje, tak si bude moct vybrat zase soutěžní klíč na našem Discordu, takže soutěžíme o hodnotné ceny a já dám na to. True, já jsem vánoční koule. Dobře, tak jo, tak to jsem ráda, že jsi koule.
A já dokreslit, kreslíme jídlo a začínáme, dámy a pánové, začínáme, jdeme na to. Ježíši Maria, Ježíši Maria, dobře. Je to jídlo, ano, je to jídlo, prosím, pěkně. Se mi to tady předělává. Tak, Škorpionku, krásné ráno, zdravíčko, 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 jak to šlape, čověče, jak to šlape, to dáte, hádám, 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 šťastné a veselé, přišel jsem jen poprát, sluníčku Twitchu, tak šťastné a veselé. Škorpionku, tobě taky děkuju, děkuju moc za přáníčko. Tak kdo poznal vodní melon? No moc vás teda jako nebylo. Dan je zkreslý, Dan je zkreslý, tak jdeme hádat. To je easy, je to easy peasy. Teď už budou šťastné, no to doufám. A dobře, to znám toto, to znám. dala bych si. Některý jsou easy a některý úplně tak easy nejsou, Brixíku. Nebo buláku, buláku. O, ňam, přesně tak. Je tam hodně příchutí, koukám. A je to masterpiece. Máme tady mistrovské dílo. Já tady pustím hudbu. Pustíme tady zase hudbu. Tak, super. Milan Fénix, jde na to. Zlato, jde na to. Ahoj, jde tady meskač. Čau, jak se jmenuješ, uživatel? Já tu nebyla, ale come on, no Garty kýdlo, pojď honem, honem se přidej, honem se přidej. Ježíšmarja, honem musím psát, oh. Uf, stihla jsem to. Master Spice, Masterpiece. Gali, ahoj, krásné Vánoce, veselé Vánoce vám přeju a skví a všichni zde a tak trochu opoždění, ale moc gratuluju k partnerství. Gali, děkuju moc, krásné ráno, šťastné a veselé a děkuju, posílám ti velkou pusu. Gali, děkuju moc, děkuju. Tak, Ose Rekord nám kreslí, Ose Rekord jde na to. Buláku, buláku. Dobře. Oh, mám to. Pojďte se připojit, pojďte si s námi ještě zamalovat a zapokreslit. Gali, jak to jde? Doufám, že slavíš, doufám, že máš připravenou nějaký dobrý bramborový salát a takový ty další nezbytné věci k Vánocům. No tak hádejte, teď je to lehký, je to easy peasy, šup, šup. Já myslím, že chat je trochu zmaten tím, že tady bylo tolik jídla už předtím, ale zkuste hádat. Ty ořechový, ježišmarja, ořechový vánoční sukroví je nejlepší. To dáte. Tak vodní melon tady lidi uhodnou a melon neuhodnou. Náhodou ten melon byl dobrý. Tak jo, co pak to tady máme dál? Vánoční koule ala a Price kreslí. Tak pojď na to, jak ti do toho budu kecat, abys to schválně popletl. Co si o tom myslíš? Zvládneme to? Hele, to bude nějaký jídlo, to je jasný. Dobře mi. Danis, to by chtělo hi-fi jako tohle, to by chtělo hi-fi. Dobrá práce. Aha, jop. Ose Rekorde, to ti to vypadlo, nebo s náma už nechceš kreslit? Čověče. Inu, nemohu si stěžovat, nejsem sice úplně nejvíc vánoční typ, ale minimálně to je příjemný den na odpočinek. Hele, Gali, já to mám stejně, já dneska budu prostě odpočívat a prostě si to strašně užiju. Jo, budu chrupat skoro celý den, když na to přijde. Já v tom viděl zdvižený prostředníček ze začátku. Já chvilku taky a už jsem byla i připravená to schovat, ale dobrý. Tonseko, krásné ráno, šťastné, veselé Vánoce. Ho, ho, ho. Co pak to tady máme? Není to kokos. Ještě by to bylo chlupatý a to jasný kokosák, ale kokos to není. Dobře, ani žalud to není.
Kdo to nepoznáš, Mariano? Šmaria, děkuju, Tonciku, děkuju. Co to je za jídlo tohle? Ale kokos to není, proč kreslíš palmu? jo, moment. Ani kaštan to není. Tonseku, nehádej tady do toho chatu, ale do Gartiku, prosím. Hádej do Gartikového chatu, prosím. Ty brďo, tak to jsem zvědavá, co to bude. Meruňka, Ježíši Maria, Ježkovi oči, ona to byla Meruňka. Dobrá. Kapra, kdo je kapra, tyjo? To je skoro jako kapibara. Brixíku, mažeš, jedeš, já vím, co to je, takže ahoj. Tak co pak to tady máme? Ukaž se. Kapra. Jazykolam, ty brďo. Oliva mě taky napadla, ale Oliva to evidentně není. Moment. Dobře, mandarinka to není. Pizza to taky není. Spíš kapr. Hele, Nixi, nejdeš kreslit. Jdeš kreslit, už tě tam vidím. Dobře. Melon to není. Dýně to není. Jak to, že to vánoční koule uhodla, jako. Ale jenom jedna koule. To nemůže být sluníčko. Yeah. Michale, zdravíčko, děkuju strašně moc za krásný vánoční raid. Čete, hype do chatu, přivítejme tady raid a Michala. Michale, známe se. Krásné ráno vám přeju a krásné, šťastné, veselé Vánoce vše. Mé jméno je Skví a teďka tady hrajem Vánoční Gartik. Vixenko, krásné ráno, šťastné, veselé Vánoce. Čau, hype do chatu a zdravíčko. A Tomso kreslí. Já tam jsem, jenom jsem se připojila opožděně, mně je to úplně jasný. A vy, co jste teďka přišli, klidně pojďte kreslit s náma, protože hrajeme do 180 bodů minimálně. Ty brdě, co to je? Je to žlutý. Špagety to nejsou, těstoviny to nejsou. Co by to tak mohlo být? Je to žlutý, je to jídlo. Aha, moment. Mám to tam. Rajče ne, a buláku, koukej, háda do toho Gartiku, nebo ti plácnu tě přes prsty. Anální bublinko, zdravíčko, už se tady na tebe ptali normálně, bublinko, krásné ráno a šťastné, veselé. Takže zdravíčko. A Pres fakt neumí kreslit, čau Picasso. Ale náhodou já jsem ten citron uhodla, jo? Já jsem to uhodla. Takže uživatel 1261, to teda vůbec nevím, kdo seš, ale jako jasný. Je to růžový. A co pak to bude, až to bude? Aha. Dobře. Už vím. A od kdy je růžová? Ale krásná. A opravdu se dá psát bez diakritiky. Bacha na to, jo? Kdo z vás má anglickou klávesnici, tak to funguje. Funguje to. Michale, co jste hráli? Co jste dělali takhle na Vánoce? Takhle na to dnešní krásné ráno? Jestli jste ještě tady. Šťastné Vánoce, Mira Tausku, Míro Tausku, krásné šťastné Vánoce i tobě a krásné ráno. Byla to krásná velká jahoda. A Kubaj zkreslí. Já se vůbec nevyznám v ovoci a ještě k tomu jsem barvoslepej. Tonceku, já jsem taky malinko barvoslepá, jakože základní barvy rozeznám, ale když tam jsou nějaký barevný odstíny, tak mě to dělá fakt problém. Aha. Počkej, kdy je to jídlo? Kozel jako jídlo? Aha, moment. Ježíš, tak to je dobrý, Kubajzi, to je hodně dobrý, hodně dobře ty. Kdo tam napsal kiwi? To neřeš. Alena Želva, Alenko, krásné ráno a šťastný Vánoce, krásné Vánoce a děkuju moc za follow, vítej do klubu, vítej tady mezi náma, vítej. K
Krásné Vánoce a hlavně to zdraví, přesně tak. Rejkaru kreslí. Lolko, Michal si šel uvařit už obídek, jasně, tak to jo. A šlo vám to. Míro Tausku, děkuji strašně moc za ten follow. A vítej mezi náma do party. Co pak to tady máme? Moment. Třešně to není. Dobře. Co to je? Není to víno, není to třešeň. A moment. To poznám. Je to krása. Míro, ano, můžeš se zahrát. Tady Skvíbot posílá odkazy, tak na to ťukni a pojď se připojit. Ekesuro, krásné ráno, šťastné, veselé Vánoce. Ahoj, zlato, ahoj. Já už musím, tak pěkný Vánoce a Nový rok. Meskači, já tady jsem i večer, na Nový rok tady budu určitě taky. Každopádně, uži si Vánoce a děkuju za návštěvu, děkuju. Dneska na to nemám, takže líbuju. Hele, byla neúplná pohodička, pohoda. Bylo to super avokádo, to se mi taky líbilo. Cat Pluto kreslí, tak pojď na to. Ten Cat Jam a Prize je tam na co? A moment, to poznám a... Aha, tak to nepoznám. Jo, tak to poznám. Jsem zalekla. Náhodou já jsem čtvrtá, jo. To je dobrý. To bych se možná mohla i umístit. Jo, to bylo na ten předchozí song. Jo. Jako myslíš hype song? Byla to voda. Já jsem si chvilku myslela, že to je hruška. Jenom taková šišata a ona to byla voda. Ježišmarie, já kreslím. Dobře. To vypadá strašně jako divně, kdybych nekreslila já, ale kdybyste kreslili vy, tak bych to možná bych to tady i jako schovala, jo? A pustíme tam nějakou jinou muziku, protože tohle je fakt strašný. Se to tam nějak úplně tak nějak dalo divně. Takže tam pustíme něco normálního. Ano. Takže prosím slušně a sobě to neschová nestyda, protože já vím, co kreslím. Dobrý jam, ani ne. No ten song byl hrozný. Ten song byl právě úplně příšerný, ale já tady pustím něco normálního. Něco normálního tady dáme a jo, tohle by šlo. Asi jako ty nůžky, přesně tak, Nixí. Trošku mi krvácely uši, jo, jako nebylo to hezký. Takže, a dobře. Hele, tohle znám a není to fazole. To vypadalo jako fazolka. Moment. Ani bramborka to není, ani barborka. Max Miro, děkuji ti za 20 bitů. Děkuju. Co pak to je, tyjo? Vejce to není. Vajíčko. To taky není, taky ne, dobře. Jako vypadá to trochu jako dámská ovulace, nechci ti do toho kecat, jo, ale Zrzko, zrzečko, krásné ráno a šťastné veselé Vánoce, ahoj. Vy jste to uhodli, aha, moment. Děkuju. To pomohlo. Dobré jitro, mám moc práce se salátkem, tak jdu jenom popřát šťastný a veselý, hodně sexu, chlastu, peněz a otravných petard od sousedů v oknech. Zrzečko, děkujeme. Tobě taky, hodně sexu. Díky moc. Vypadalo to jako ženské vajíčko a přitom to byla kobliha, že jo? A Nixi, tak se ukaž, jako jo? Hele, ketchup to není, jo? Mám to. Demonstrace, to je jedno, hlavně ať teče krev. A to mi kasi, ty se nezdáš. Normálně, Volante, ty tady máš vážného adepta na dvojsmysly. Vážného adepta, jako vážně. Wow. Není to maso, to poznáte, to musíte poznat. Představte si, že to je sklenice s něčím červeným, jako jo. Mm.
Hrajeme do 180, myslím si, že do 180 jsem tam navolila. Si tak nějak dovolím tvrdit. Já zapomněla, jak se to říká. To je nejhorší, když přesně víš, co to je. Chceš to napsat, ale nemůžeš si na to konkrétně slovo prostě ani za boha vzpomenout. Ano, přesně, přesně, přesně. Byl to jam, byl to jam. Jo. Tak jako skoro, Nixi, skoro. Vánoční koule kreslí a ono to má dva významy, marmeláda a jam. No a když to není marmeláda, tak je to jam, že jo, to je jasnačka. Dobře, to vypadá taky zajímavě. Dobrou chuť. Na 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 na. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dal hlas? DMCA, už je tady, už je tady. Byl to super Nanook, hnedka by si lízla. Mňam, mňam, mňam. Tak, Danies bude kreslit podle mě. Ne, je to uživatel 2516. Tak 2516, pojď se ukázat, pojď se ukázat. Co to bude, až to bude? Tete Pepi, proč si to nahlásil, když to byla normální Nanook? Zune, zune, zune. Ty brďo, tak to nevím. To nevím, ale moment. My jsou to hranolky. Epic Pio, Epic Pio, 1, 2, 3, děkuju strašně moc za follow, vítej mezi náma a krásné ráno a šťastné a veselé Vánoce, šťastné a veselé. Není to med? Čau, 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 vítej do klubu, vítej do klubu. Není to met, jo. Moment! Už to mám, dobře ty, dobře ty. Stromy, koule, rohlíci, vožerem se zase, hvězda nad betlí, vosel u jeslí, zlatý prase po ránu ti to vykreslí. Krásné, krásné. Pařmené, mistře várny a teplý pivo, krásné ráno a šťastné, veselé. Ho, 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 ho. Já si vzpomněl na rolničky, prdlačky, Batman je Paco. Vidíš to? A to už by nebylo DMCA, to už je dobrý, to už je dobrý. Tvrdí, že si veme jam, v papírech má napsáno jem, ale auto má plný marmelády. Z čeho to je, kobesy? To je z nějakého filmu nebo z něčeho takového. Dobře. Není to káva, není to čaj, ale bude to... Nebude to horká čokoláda. Dobře. Hranolky to taky nejsou, zmrzlina to není, ale je to horký, ať je to cokoliv, je to horký. Krásné ráno, krásné ráno. To jsou ty rolničky Ozáka z comebacku, jo tak, rolničky prdlačky a kameňák, kameňák s džemem. Epiku Pájo, když jsi teďka přišel a už zase odcházíš, no teda, teda, no teda, teda. Tak co to je tohle? Ale Rejkaru to uhodl, Tom se to uhodl. Králík, který mu smrdí uši. Ale ne. Dobře, to bude asi vidlička. To bude asi vidlička. Pohár to není. A je to teplý, je to teplý, jo. Králík, který mu smrdí jeho tři uši. Ježíš, to byl dort. To byl dort, bože můj. Jasný, jasný. Dobrej byl, dobrej. Várny, děkujeme, děkujeme. Ty jsi teplá, já jsem teplá. Ne, ty jsi teplá. Toncek kreslí, Toncek kreslí. Do kolika ti jsem to dala, tu hru, že už tady vidím 180 bodů. Dobře. Je, yeah, mám to, wow, první pokus a je to dobrý. Teplý pivo, tady vykřičník play nefunguje. Barunko, krásné ráno, šťastné a veselé Vánoce, šťastné a veselé, ahoj. Jo, do 240 jsem dala, aha, jsem už zapomněla. Ano, asi máte pravdu, protože jinak by už vánoční koule a la Price vyhrál, že jo. Nenecháme ho vyhrát, tom se musíme víc zabrat, musíme víc zabrat. Dámy a pánové, když je vám teďka v chatu něco smazanýho, tak je to jenom kvůli tomu, že píšete tady do toho chatu, co si myslíte, že to je, což je špatný, musíte hádat do toho Gartiku.
Takže když to hádáte tady do toho chatu, tak to mažeme z toho důvodu, aby tady byla fair play. Takže pokud chcete hádat, tak když tak až potom, co se to ukáže. A nebo pojďte na ten gartik, přidejte se na ten gartik. Zunde kreslit, zunde na to. Jo, pivo, pojď se připojit. A sama mi poradila jahodu. No ale to jsem jako nechtěla úplně poradit, víš co? Mrk, mrk. Dobře, co to máme? Kokos to není. Vidím tam, že někdo už hádá kokosáky a kokos to nebude. Ty brďo. Vypadá trochu jako kokos se šlehačkou. Barunko, tobě je jak jinak taky. Jak jinak taky. Dobře. Budeme trošičku hádat, jo? Malinko budeme hádat. A špagety mě i napadly, že jsou tam takový ty čárky, ale to asi nebudou špagety. No, čověče. Tak to jsem teda zvědavá, co to bude. Ty jsi to tom jako napsal špatně, to nevadí. William Davis a la Smolgaji, krásné ráno, šťastné a veselé, ho. Moment, to je teďka mísa, nebo to je na talíři, moment. Mám nápad? Ne, není to příloha. Guláš ani polévka to není, čočka to taky není. Super, ještě jsem vás stihla, jsem šel nasnídat ve formě ochutnávání salátu. To je snídaní šampionu, takzvaně snídaní šampionu. Doufám, že jsi to užil, že to bylo dobrý. Ty brďo, já fakt nevím. Asi nám budeš muset napsat, co to bylo. Napiš nám, co to bylo, protože já nemám ani páru. Prosím, napiš do chatu, o co šlo. Tomso kreslí, tak Tomso, musíme jim natrhnout kouličky, že jo? Hele, je to žlutý, jo. Palačinka, Ježíš Zune, ona to byla palačinka. Jají, tak tady těžká. Nejlepší snídaně ruku a bolehlav najednou zmizlo, tak aspoň že tak. Snídaní šampionu, mastný míchaný vajíčka, malý pivo, půl litru pomerančového džusu, velký rum a malá zelená na vyčištění zubů. To by mě asi zabilo. Bylo, to víš, že to bylo úplně v pohodě, úplně Zune. Family Gamingu, krásný ráno, krásný Vánoce přeju, ho. Dobrá, Kuba jde na věc. Dobře. Mám to, skví, to uhodla jako první, hu. A není snídaně šampionu náhodou pivo pro pařené noci. No však Koube si Atomikas to tady úplně krásně popisuje, tak jak to má být. Ježiši, to je super. To má být čert? Čertej, kruto, přísný čertík. Jo, a hru jsem si na stream odemkl a zkoušel jsem a jde to. No to je v pořádku, to jsem ráda. To není fotbalový míč, to už si někde Nixie jedla fotbalový míč, jako. Meh, kdy všichni berete ty čepice, čínská polívka úplně všude. Nemohla jsi sehnat čepičku červenou. Přeji ti krásné ráno a šťastné a veselé Vánoce. Čauky. Míša Kingu, krásné ráno a šťastné veselé, ahoj. Moment. Jo, mám to tam, je to super. Míšo, tobě taky. Jo, trefili mi ho jako malé do obličeje, ještě ten mokrej, roztrhaný, ještě týden jsem ho vytahovala zbytky. Jo, jako dostat do tlamečky tím velkým mokrým míčem, to není vůbec příjemný. Bajne, děkuji ti strašně moc za follow, vítej mezi náma a krásné, šťastné, veselé a krásné ráno. Ho. To není jahoda, to je něco jiného. Šťastné a veselé. Je, to bylo nejhezčí přáníčko, co jsem dostal. Jak to, že nejhezčí, šmaria? Tak ještě jednou. Ho. Creepy fanci, krásné, dobré ráno a šťastné, veselé Vánoce. Čau. Já neumím český ovoce, já jsem Slovák. Já vím, Zune, to je trošku komplikačka. A co pak to máme tady?
Dobrá, dobrá, dobrá. Fazole to není. Fazole jsem si taky myslela, že by to mohla být. A ta to není. Aha, ho, ho, ho. Co to je, ty prdio? Jablko, rohlík, chleba. Koukám do chatu, co tam hádáte. Teď to vypadá jako fazole. Teď už mám uvařeno a jsem zpět. Rusty, super, super. Dobrou chuť přeju. Veselé Vánoce, Stevie! Krásné ráno a veselé Vánoce i tobě. Ho, ho, ho. Šťastné a veselé. Moment, tak zkusíme. Vejce to není. No mě taky napadlo, že to bude něco s kečupem. A kečup to není, kečup to není. Hezký Vánoce, Filipe! Krásný Vánoce a krásné ráno i tobě. Čau, šťastné a veselé, šťastné a veselé. Já dneska končím, jdu spát, spala jsem 4 hodiny, tak ať jsem na večer fit. Nixinko, krásně se vyspí. Dobrou noc ti přeju, dobrou noc. No tak co to bude, až to bude tohle to? Langoš! Náhodou langoš se povedl, langoš byl dobrý. Chleba a kečup, no vypadalo to, že to je něco s kečupem a s něčím takovým. Takže langoš dobrý, langoš dost dobrý, ano. dost dobrý. Tak Ketplu to kreslí, dobře. Tak pojď na to. Hele, bageta to není, jo? Já vím! Není to klobása, není to párek, jo? Není to salám, tak nevím. Myslel jsem si, že to bude nějaká pořádná klobása, ale ono ne. Doutník to není. Ty brďo. Rejkaru to uhodnul. Je to hnědý. Je to hnědý. Steak to není. Ty krásu. Tak to jsem z toho fakt jelen. Teda veverka. Hej, jsem to uhodol, no. To jsi uhodol, to nechápu jak. Knedlík! Ježiši, ale to bylo vlastně úplně jasný. Ano, byl to knedlík. Dobře ty. Ježiši, já kreslím, dobře. Prosím, kouzelná fazole, kdo by to neznal? Jádrový knedlíček, myslíš jako játrový knedlíčky, ty mám ráda. Játrový knedlíčky mám moc ráda. Creepy Fene, když tak prosím tě hádat tady do toho Gartiku. Hádat do Gartiku a ne tady do toho chatu. Každopádně, Bubu, ty nám spíš? Bubu, jak je to možné? Kdo bude kreslet další, to bude možná poslední kreslení, možná poslední kreslení. Dobrá fazole, děkuji Vojto, děkuji. Dan je si na řadě. Vejce ani mango, jo? Žloutek to není. Zkuste se na to podívat z jiné perspektivy. Rusty, nehádat tady do toho chatu, ale do toho Gartikovýho chatu. Prosím, ať se to nekazí ostatním ta hra, ať se ta hra nekazí ostatním. Bylo dobrý ta fazole. Mně se vypnul notebook, došla ti baterka, jen to ne. Dobře. Fat Pepi, krásný Vánoce, užij si to a měj se nádherně. Už jdu, papa, hned jsem tu, okej, dobře. Dane, dala bych si takový pořádný vánoční špagety, jako, proč ne? Za chvilku, za hodinu, to už tady nebudeme za hodinu, ale budeme tady večer. Dej jim ban, divochům!
To ne, Kubajzi. Ajajaj, vánoční koule nám kreslí. Myslím si, že kdybychom to teďka nikdo neohodli, tak nedostane body, jo? Ale jenom tak by the way. Jenom tak by the way. Hele, kokos to není, kokos to není. V pohodě, Rusty, v pohodě, naprosto v pohodě. Já říkám, nehádejte, když to uhodnete, tak jo, tak potom to vyhraje. Tak jsem to uhodla taky. No tak nic, no tak vánoční koule a la Apres nám zase vyhraje. Nixinko, zklamala si mě, že jsi odešla a nesoutěžila si. Hnedka bych se zakousla, hnedka bych se zakousla. Oj, hello, ty ten fele, čau. Přeju ti krásné ráno a šťastné, veselé. Ho, ho, ho. Vánoční skví, Tomso, a... Teda vánoční skví. Vánoční koule, skví a Tomso. Tak pogratulujte vítězům. Prosím, pogratulujte vítězům. A Prezi, víš, že si můžeš napsat o soutěžní kód, jestli tě zajímá, jestli by si ho rád. A gratulka, velký hype pro vítěze, velký hype pro vítěze, protože já jsem druhá, tak jim dejte hype, dejte mi cink, dejte mi cink. A gratulujeme koulím, koulím gratulujeme. Na zdravíčku. Jsem čtvrtý, to je zatím nejlepší místo. Náhrobej čtvrtý je taky dobrý, že jo? To je taky moc dobrý. Podívám se, co tam máte hezkýho, pojď se mrknout. Ale dobrý jsem čtvrtý je dobrý. Jajku. Koukám, že se tam ještě kreslí teplý pivo, což je naprosto v pořádku. To bude kornout teplý pivo, to bude kornout velmi pravděpodobně. Dobrá, chce se tady někdo ještě podělit o nějakou vánoční historku, na co rádi vzpomínáte, nebo co byste chtěli ještě probrat, než si půjdu ohřát tu kapří polívku? Ještě jednu hru, Vojto, když tak dneska až večer, až po nějaký tý 10. hodině bychom jako třeba mohli, ale dneska už ne, protože já mám hladový břicho, chci se nasnídat a naobědvat a musím jít klepat ty řízky. Emko, ahoj, přeju ti krásné ráno a krásné Vánoce, ahoj. Vyhrál mod, je to cinknutý, ale to víš, že není. Dobrou chuť za to, děkuju. Hezky, byl jsem, trefil nejlepší mý umístění, třetí, tvoje nejlepší umístění, třetí, to je dobrý, za chvilku to bude první, že jo? Jo, pořádně to musím naklepat, to je jasnačka. Dámy a pánové, GM Janko, krásné ráno, šťastné, veselé Vánoce, já vám chci hlavně popřát, uvidíme se tady dneska po 10. hodině večer, kdo bude mít zájem, tak já tady budu jako na koni a budeme se tady povídat, možná budeme něco hrát, Mahony v 10 večer, v 8 ne, to je ještě moc brzo, ale v 10 večer tady budu, hladový břicho, já ani hlad nemám a to jsem ještě nejedl, tak se půjdeme nasnídat, Ekesudu, půjdeme se spolu pořádně nasnídat. Upřeju vám, abyste si užili štědro denní oběd, štědro večerní večeři. Popřeju vám, abyste si užili dárky pod stromečkem, abyste nasáli nějakou dobrou vánoční atmosféru, abyste se nehádali, abyste měli málo stresu a aby to všechno proběhlo úplně skvěle a tip-top. Klepat řízky, koukám, že tady budu mít krásný klip, tak já si ho potom pustím. Takže ještě jednou a naposled, krásný Vánoce, dobrýho kapra, nepřipálenýho, užijte si to a hlavně vás, když tak ještě ráda uvidím. Takže děkuji za všechny vaše followy, děkuji za všechny byty, děkuji prostě úplně za všecko, všecičko, mám vás moc ráda. Posílám vám velkou vánoční veverčí pusu. A přeju vám krásné odpoledne. Hlavně si užij Vánoce, nabírej síly. Vám taky. Mějte se nádherně. Čau. Užijte si to.